Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme. A je to tady, vážně, milí posluchači. Už se spojil pan VK společně s Vítkem, no a může to celé začít. Takže vítám vás u pořadu, který tady teď vysíláme. U Klábosnice, aneb co týden dal, co týden vzal, a abych nebral čas, tak já vás, pánové, předám do vysílání. Vítejte a je to všechno vaše. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny naše posluchače, pravidelné i nepravidelné, v tradičně v pátek večer vás zdravíme od mikrofonu na zdraví Vítek a samozřejmě i s panem VK, šéfredaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, a zdravíme také všechny Brity, kteří útokem berou všechny samoobsluhy, vykupují, protože úterem dnešní půlnoci Británie odchází z Evropské unie, takže Británie za několik dní zemře hlady, žízní, utrpením, zimou, prostě vším, čím se zemřít dá, bude to jenom pustina, protože jak všichni víme, tak bez Evropské unie není možné žít a někteří se tak i tváří dokonce. Tak, takže vítám všechny a ahoj VK. No ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás všechny zdravím u našeho dalšího vysílání. Začínáme opět pozdě, protože opět se nestíhalo. Já se omlouvám, no ale pojedeme přes přestávku Turch, takže můžeme se do toho pustit. Dejte ty vlajky pryč. Nigel Farage nemohl dokončit svůj rozlučkový projev v Evropském parlamentu, protože šéfka plénemu odpojila mikrofon ve chvíli, kdy vytáhl vlaječku Velké Británie a začal europoslancům mávat na rozloučenou v lepších časech, kdy suverénní evropské státy se osvobodí od Evropské unie. Nigel Farage zopakoval, že Evropská unie je antidemokratický projekt, který řídí lidé, kteří se nezodpovídají nikomu z voličů. Všichni britští europoslanci poté z europarlamentu odešli. Nikdo další se neodvážil vlaječky vytáhnout, nikdo další na protest proti zákazu vlajek neodešel, včetně velkohubých frakcí, které se nazývají vlasteneckými europoslanců. Ten projev Nigela Farage byl velmi emotivní, ovšem co nejvíce vadilo místo předsedkyni pléna nebyly ty protiunijní výroky, ale pitomé vlaječky v úvozovkách, které jí vydráždily až k nepříčetnosti. To bylo opravdu vidět, že jí skoro klepne tu irskou předsedkyni, která vedla to plénum, to zasedání Evropského parlamentu. Myslíš, VK, že Brusel přímo nenávidí národní identity, suverenity národů, rozmanitost Evropy, protože ten konec byl skutečně odporný a nechutný. To bylo něco neskutečného. My jsme to dokonce prezentovali a vy ostatně také na Aeronetu, i my jsme to dávali i na facebookovou stránku Svobodného vysílače, včetně překladu českého, takže to bylo něco neskutečného, takže to v podstatě charakterizuje Evropskou unii jako takovou. Jim prostě vadily úplně k nepříčetnosti vlaječky. No, bohužel je to přesně tak a to video, já jsem k němu dělal titulky, některé servery to video převzali, ani neměli tu úctu aspoň dát odkaz na zdroj toho videa. Mi to někdy připadá jako, že prostě nějaká taková ta úcta, respekt je úplně někde už úplně mimo. Nebudu... To je klasika VK, to se prý na alternativě dělá, že když někdo převezme něčí video, tak prý v alternativě se to může, protože se tím šíří vlastenectví a tak dále, to si vždycky pokecají. To jsme si Vítku nerozuměli, my jsme rádi, když lidé přebírají. Ale bez zdroje, ne? Rozuměli, bez zdroje. Ale kdyby tam dali odkaz, jako jo, že odkaz, ano. Zdroj je tam a tam, jako já to vždycky dělám, nebo minimálně všichni by to tak měli dělat, a tady jde spíš o jednu věc, jako že tam nebylo převzaté jenom video, ale dokonce i článek. Vytrhané věty a vložené do článku, převzala to Infovojna, ten článek, ten je od nás. A oni to jako převzali od jiného serveru českého, který se také neobtěžoval dát zdroje. To je takové zvláštní, jako
Ano, já když dělám ty titulky, tak nad tím strávím třeba 2-3 hodiny, protože chci, aby to bylo kvalitní dočasování těch titulků, tak trvá to nějakou dobu. Nic za to nechceme, ale to je ta slušnost, ta prostě dá ten odkaz, že ano, ten článek je tady, tak na to klikněte. My za to nic nemáme, jako jo, ale je to ta slušnost. Jo. Znamená, když třeba my přebereme nějaké video, tak dáme do článku, do textu, dáme číselný odkaz do věty, nebo nakonec dáme zdroj a teď kdo, jo, kdo je zdrojem videa. Protože třeba i pan Luboš Blaha, tak také jsme tam dali zdroj jako na jeho Facebook a on také asi nepotřebuje, aby někdo zdrojoval jeho Facebooky, ale prostě je to taková ta slušnost, aby to tam zkrátka bylo. Ale o to vůbec nejde. To video je zásadní a klíčové hlavně v tom, že ukazuje onen skutečný pravý naturel Evropské unie. Teď v této chvíli, respektive buďme přesnější, po loňských europarlamentních volbách. Já jsem o tom hovořil přesně před rokem v této době, leden, únor, březen, to znamená před těmi volbami, které potom byly v květnu, jak jsem o tom hovořil. Měli jsme takovou exaltovanou diskuzi na dálku mediální, takovou přestřelku z SPD. To si pamatujete, to bylo před rokem, kdy já jsem říkal, že kdokoliv na alternativě je tak naivní a říká, že chce jít do Evropského parlamentu měnit Evropskou unii zevnitř, že se zbláznil. Jo, to je, protože Evropská unie je nereformovatelná. Tady já myslím, že to vidíte. To video je důležité v tom, že ukazuje, že Evropská unie je nejenom zevnitř nereformovatelná, ale to, co předvádí její představitelé, nominovaní, kooptovaní, usazení do čel jednotlivých plenárních zasedání, znamená předáci. Ona, tato paní McGuinness z Irska, která tam vlastně okřikla Nigela Faráže kvůli těm vlaječkám, tak to je místopředsedkyně Evropského parlamentu. To je vysoká figura, to je velká ryba. Takže to je přímo postoj Evropského parlamentu. Dejte ty vlajky pryč. A ano, samozřejmě Britové tam zamávali vlaječkama, Nigel Farage, celá jeho skupina vlastně zamávali a ona jim řekla, vezměte si ty vlajky a odejděte, pokud odcházíte, nebo odcházíte rovnou teď. A oni to, oni jim vzali za slovo a odešli přímo s těma vlaječkama. Chápete, doslova jako vypadněte, protože už tady nemáte co dělat, ty vlajky si vezměte sebou. No a solidarita těch poslanců, která by tam měla být, byla nulová. A teď? A proč? A z jakého důvodu? Když se na to video podíváte, tak jsou tam prostřehy. Prostřehy do pléna. Kolik lidí se toho pléna účastní? Dámy a pánové, ten sál byl prakticky prázdný. Kde jsou ti poslanci? Nejsou v práci? Nebo na to prdí? Podívejte se na to video, na ty prostřihy. Ten sál je poloprázdný. A můžeme teď říkat, tak a kde byli ostatní? Byli na obědě, byli na večeři, někde se procházeli, nebyli v práci a tak dále. To znamená, ano, jestliže přijdete do Evropského parlamentu, máte tam funkci, máte ji placenou, a potom odvádíte práci, že na plenárních zasedáních chybíte, nejste tam, protože to třeba nepovažujete za důležité, nebo máte jinou práci, tak zkrátka dojde k tomu, že tam proběhne takovýto historický projev od Nigela Faráže, ale nikdo ho tam nemůže podpořit z těch lidí, kteří tam jsou, až možná na několik výjimek samozřejmě, protože jsou všichni pryč. Nejsou na svých místech, nejsou tam. Ale víte, kdo tam je? Ti největší, já jim říkám Evropčíci, ti největší podporovatelé Evropy, všichni ti kádři, ti globalčici, Evropčíci, to znamená Guy Verhofstadt, kterého se tam vzal do úst Nigel Farage, že už nikdy více a už nebude žádný Guy Verhofstadt, tak on tam seděl.
on tam seděl, byl tam rozvalený a poslouchal Nigela Farage a on tam byl, dámy a pánové. Takže Guy Verhofstadt tam byl. Proč tam nebyli ostatní poslanci? Kde byli? Kde trajdej? To je zase otázka znovu těch kádrů. To znamená, víte, proč tam nikdo nebyl? No, protože to asi nebylo důležité. Oni si řekli, není to důležité, stejně se nic nezmění. Proč bychom tam chodili? A ono to tak je, že ta plenární zasedání, to je blábolení, no tak někdo řekne, není to důležité tam být. Jenže když je takováhle událost a když se ví, že tam bude projev Nigela Farage, že Velká Británie vystupuje dneska o půlnoci z Evropské unie, no tak někdo by si tam měl samozřejmě k tomu udělat nějaké mediální antré. Hovořil jsem o tom minulý týden, jakým způsobem by měli jednotliví europoslanci za takzvané vlastenecké strany se tam zviditelňovat. Já jsem napsal článek, kde vlastně jakoby doporučuji na dálku poslancům, aby to takzvaně europoslanci dělali jako Greta. Dělejte to jako Greta, dělejte to jako Donald Trump, dělejte to jako Nigel Farage, to znamená mediální antré, přitáhněte pozornost médií pro svoji věc, to znamená pro vaši kauzu, přitáhněte pozornost médií a vstoupíte do onoho podvědomí veřejnosti, podvědomí médií, nejen domácích, ale i zahraničních, kteří si vás všimnou. Jaká persona tam bude po odchodu Nigela Farage, která převezme jeho prapor? Kolik tam znáte takových poslanců, kteří budou schopni bojovat proti Evropské unii takovým způsobem jako on? Máte tam nějaké takové jméno? Takového rétora? A se obávám, že ne. Takže je hotovo. Oni si očistili Evropskou unii od všech potížistů, rovná se od Britu. A nyní už půjde všechno. Všechno bude ordnung a všechno bude takzvaně v tichosti. A proto paní McGuinnessová jako šéfka pléna tam mohla začít řvát, okřikovat je, protože ona ví, že bude mít respekt. Už nikdo si nedovolí ty vlaječky vytáhnout. Nikdo. Vůbec nikdo. To znamená, co dělají ti poslanci, kde jsou, kde lauzírujou, když tam nejsou. Dobře, tak jsou někde pryč, ale až tam budou, tak se podívejte, jestli mají vlaječky. No a nás to samozřejmě zajímalo v redakci, tak jsme se dívali a vy se můžete dokonce podívat. Jedna věc je skvělá. Evropská unie totiž všechno plenární zasedání natáčí na kamery. Normálně natáčí. Většina času je sice pravda, že ty kamery zabírají toho řečníka v řečništi, ale pravidelně v půlminutových intervalech kamera dělá prostřihy do pléna, to znamená do toho sálu. A tam, když jsme se podívali toho 29. nikdo tam vlaječky neměl. Ani na jednom stolku. Ani jedna vlaječka. Tam máte důkaz. Podívejte se na to. Nikde ani jeden z poslanců. Je jich tam 780 těch poslanců v tom plénu, teď když tak opravte, přes 700 a nikde ani jedna jediná vlajka. No logicky, kdyby se objevila, začal by řev. Šéfka by začala křičet, zastavila by jednání a křičela, řvala by tak dlouho a nechala by ukončit jednání a byly by tam sankce a pozastavení platu europoslaneckého a disciplinární řízení s takovým europoslancem a tak dále a tak dále. Nikdo si to nelajzne. To znamená, nikdo tam nejede onu protestní notu. Dobře. Takže když to nejde v tom plénu, tak proč to neděláte jako Greta Thunberg? To je taková cvičená pička, která se stala nástrojem globalistů. Oni ji vždycky někam pošlou, aby prosazovala jejich takzvanou klimatickou agendu. Ale jedno se tý holce musí nechat. Ona není líná hnout zadkem, narazit si na hlavu kulicha, narazit si na sebe uňatou bundu, svetr, šálu, popadnout a drapnout ten sprostej transparent a jít si dřepnout ten švédský parlament
v mrazu minus 14 stupňů Celsia. A tam sedí 6 hodin. Já říkám klobouk dolů. Já bych nevydržel po takovém mrazu. A samozřejmě, že Švédové jsou na tady ty mrazy jako zvyklí, to jako to něco jiného, jo, to nás zase porovnávat nějak. Ale prostě tohleto, kdybychom měli očekávat od nějakých poslanců, že by začali stávkovat za svá práva, to znamená Fridays for Flags, pátky za vlajky, nebo pro vlajky, tak by okamžitě měli mediální podporu. Měli by mediální antré, všechna média by je brala, by je fotila, byly by přenosy o tom, jak skupina vlasteneckých pronárodních poslanců sedí na kartonovém papíru na zemi před budovou Evropského parlamentu. A tam prostě protestují a mají protest za to, že šéfová nahoře v plénu zakazuje vystavovat vlaječky. Takové obrovské mediální antre, jaké by to bylo. A poslanci se k tomu nemají. Protože nemají tu kuráž, jako Greta Thunberg. To je něco neuvěřitelné. Chápete to? Já ani jako nerozumím, proč jako se nechávají ti poslanci koupit. Ano, ono je to snadné, protože oni mají vysoké platy, o kterých se lidem ani nezdá, že jo. Takové platy si nikdy nevyděláte, nikdy byste se na hlavu postavili v České republice, ale já věřím tomu, že přece ti europoslanci, já nemluvím jenom o těch českých, ale i o těch zahraničních, o, řekněme, europoslancích paní Le Penové, o europoslancích Ligy Severu, pana Salviniho, mluvíme o maďarských, Orbánových europoslancích. To znamená, o všech tady těch europoslancích mluvíme, že oni by přece mohli prosazovat tuto notu, to znamená bojovat stejně jako Nigel Farage s vedením té korumpované Evropské unie a dávat to té unii sežrat. To znamená, znovu ona ta taková ta konceptuální gramotnost. Čím se zastřešuje a zaštiťuje Evropská unie? No přece multikulturalismem 27 zemí. Tak to využijte proti té Evropské unii. Sedněte si tam jako europoslanci, vezměte transparenty a tam napište Evropská unie 27 zemí je reprezentovaná 27 vlajkami. 27 zemí, 27 vlajek, hodnoty European values, evropské hodnoty. Proč nám zakazujete vlajky, když Evropská unie je tvořena 27 vlajkami? A teď bychom to mohli dát do onoho brutálně nigelovského narrativu, tak bychom vyzvali, tak strhněte všech 27 vlajek, které vlají na těch stožárech před Evropskou unii. Tam jsou totiž ty stožáry. Venku před Evropskou unii. Tak strhněte i tyto vlajky. Jako panery. Když teda tvrdí o nich, že jsou to reklamní panery. Tak je strhněte i venku. To znamená bojovat proti té Evropské unii nějakými symboly, mediálními symboly. Udělejte happening a přineste žebřík. Přizvěte média, novináře. To znamená takový ten sluníčkový happening. Přineste žebřík, postavte ho k nějaké té tyči, vylezte nahoru a začněte strhávat vlajky. A začněte u toho křičet, děláme to jako oni. Děláme to jako oni. Strháváme vlajky, jsou to reklamní banery. A bude z toho skandál. Začne se o tom hovořit. To znamená, je to performance. Jako příklad mě napadá performance. Tak to udělejte. Bude se o tom hovořit týden, 14 dní. Já přece nemůžu poslancům radit, jak se dělá mediální antre, jak se přitahuje politický zájem. Proč tam dřepíte jako tvrdá i? Pokud tam vůbec dřepíte, pokud tam není prázdné místo, jako ukazují kamery z toho zasedání, že jste úplně někde pryč. Někde v bufetu. S takovým materiálem se nedá dělat. Nedá pracovat. Jako vám to řeknu upřímně. Jo? Nemůžeme podporovat takové poslance, prostě, kteří
se dívají na to, jak jim zakazují vlajky. Ano, oni vám je můžou zakázat, ale musíte proti tomu protestovat, musí se o tom psát, musí být nějaké happeningy, musí být nějaké demonstrace, to znamená, musí se o tom vědět, že proti tomu něco děláte. Protože jinak to takzvaně vyhnije, vyšumí to, no a začnou zakazovat i další věci, začnou se zakazovat hymny, písničky. To znamená, bude povolená už jenom jedna hymna. Už bude jenom ta Óda na radost, evropská hymna. To je právě ta hymna, kterou kritizoval Nigel Farage v tom své projevu, už žádné další hymny a že jeho rodiče nehlasovali pro hymny a prezidenty a společné politiky, ale hlasovali pro společný obchod. To je právě jeden z těch příkladů toho, jakým způsobem se prostě kádr liší od diletanta. Odchodem Nigel Farage odešel kádr jednoznačně. A nahradit ho bude velmi složité, komplikované, protože taková persona tam zkrátka v Evropském parlamentu není. A není tam ani od paní Le Penové, ani od Matteo Salviniho, ani od Tomia Okamury, ani od Viktora Orbána. Nejsou tam prostě ti kádři, kteří by dokázali tu štafetu převzít celé jednoznačně. To je, myslím si, dané. A znovu se potvrzuje ono Pěchinovské, že nejsou kádry. Bohužel já už fakt nevím, jak to víc opakovat, že opravdu ty kádry nejsou a ty kádry, které jsou, tak odchází. Nebo mají takzvaně hotovo, končí, dosáhli svého. Tohle to je spíš otázkou toho, že takovým způsobem, jakým se vyvíjí společnost v každém státě, v každé zemi, tak se mění i taková ta nálada ve společnosti, takový ten étos, který prostupuje. A v dnešní době se dá říct, že Evropská unie pro mnoho lidí z pohledu jakéhosi laického názoru je stejně tak nezbytná jako, já nevím, jakákoliv nějaká jiná organizace, která vám zajišťuje vaše normální žití. To znamená, jako kdybyste nemohli nahradit, já nevím, dodávku plynu nebo dodávku elektřiny, tak nedokážete nahradit Evropskou unii. A někdo řekne, že to je těžce definované, ale ono to není těžce definované. Stačí, když jdete na nákup. To, co tam nakupujete, to je Evropská unie. To je její výsledek, produkt, ten trh otevřen volný. Jsou to slevové akce, ale také i zároveň dvojí kvalita potravin. To je také Evropská unie. A lidé to chtějí. Nebo většina lidí, ne všichni samozřejmě, ale většina lidí to tak chce. To znamená, že proces, který teď bude probíhat ve Velké Británii, bude také rozštěpený, jako by byl rozštěpený v jakékoliv jiné zemi. Tam jenom lehce větší polovina chtěla vystoupit z Brexitu, nebo z, řekněme, z Evropské unie v rámci Brexitu. No ale ta druhá polovina stále chce být v Evropské unii. Tam budou mít obrovský problémy v budoucnu ve Velké Británii. Kdykoliv teď budou Velké Británii volby, tak se bude mluvit o jedné jediné věci. Návrat do Evropské unie. Já v jedné věci nesouhlasím s Nigelem Faragem v tom jeho jinak skvěle úžasné projevu a poslu, že už to není pod návratu, že point of no return, s tím tím já nesouhlasím. Protože to nezávisí na něm, ani na Borisi Johnsonovi, ale na něčem úplně jiném. Kontrolní otázka, na čem to závisí? Odpověď na britském školství, které ovládají globalčiky. Za 15 let bude tolik lidí pro návrat do Evropské unie, že bude nové referendum a Velká Británie se opět znovu vrátí do Evropské unie, ale za úplně jiných podmínek. Dnešní politici slaví výhru, ale dnešní výhra je postavená na tom, že ve Velké Británii je ještě o něco více než polovina těch lidí, kteří mají rozum a kteří ví, že Evropská unie je katastrofa pro národní zájem. Těsně většina, těsná většina. Kdyby to referendum se konalo o několik let později, to znamená ne v roce 2016, ale dnes, už by to neprošlo. Protože stejné procesy, které probíhají
jak v České republice a všude v Evropě na úrovni školství probíhají v Velké Británii. To znamená ona indoktrinace k multikulturalismu a plivání na národní zájem. Takže tohleto je věc, se kterou já s Nigelem Faragem nesouhlasím, protože každé další volby Velké Británii budou jenom obrovským strachem zastánců Brexitu, aby náhodou nebyla zvolená nějaká nová partaj, nějaká nová strana, která bude po svém zvolit prosazovat znovu vyjednávací námluvy s Evropskou unií. To je přímo, to se přímo nabízí, to je přímo dané. A když se to objeví, taková situace, no ve chvíli, kdy začnou první ekonomické problémy Velké Británie, i kdyby byly jenom náznakové, i kdyby nebyly nějak vážné, jenom lehce náznakem, okamžitě to bude využito k tomu, aby se řeklo, vidíte, musíme začít vyjednávat o návratu do Evropské unie. To znamená, to se stane vyjednávací a bojovou kartou ve všech dalších a příštích volbách ve Velké Británii. A je jedno, jestli to budou příští volby, nebo ty další volby, nebo přes příští volby a tak dále, tak dále. Je to pouze otázkou času, není to otázkou jestli, ale je to otázkou kdy. A v tomto ohledu je ta Evropská unie v podstatě o krok napřed před všemi tady těmi exitovými zeměmi, které chtějí odcházet. A ten krok napřed spočívá v tom, že globalisté si pojistili budoucnost Evropy na úrovni jednotlivých školství ve všech 27 zemích. Dneska, když uděláte průzkum na jakékoliv škole, zeptáte se, chcete zůstat v Evropské unii, volný pohyb lidí, Schengen a tak dále, anebo chcete uzavřít hranice. Já vám garantuji, že taková drtivá většina mladých lidí vám dá takovou jasnou a drtivou odpověď, že se s tím nevyrovnáte. 95% mladých lidí řekne, že ne, návrat někam zpátky do uzavřených hranic, ani náhodou, ani opelem a tak dále, a tak dále. A nejde zdaleka jenom o mladé lidi, jde i o lidi odrostlejší. To není jenom otázka jenom mladých lidí, to jsou lidé, jsou adolescenti, kteří mají třeba, já nevím, nějaké zaměstnání a už pracují a tohleto. A zkrátka, to je úplně jiná generace, je to jiná situace. Takže ano, Brexit prošel kvůli tomu, že nastala v roce 2016 v Británii stejná situace jako o dva roky později v České republice při volbě prezidenta republiky. Vyhrál po druhé pan Miloš Zeman kvůli tomu, že ještě v té době lehká nadpoloviční většina voličů je z té staré školy. Bylo to těsné, ale ještě ta skupina je zkrátka naživu a ještě žije. Další volby, opravdu, o ty mám opravdu velké, velké obavy. V roce 2023 volby prezidenta, to opravdu si ani nechci představovat. Takže já se na to dívám z toho pohledu, že Brexit jako takový samozřejmě se stane nějakým modelem, klíčovým modelem pro ostatní země, jak by se to mohlo udělat, ale rozdíl je zásadní v tom, že zatímco ve Velké Británii historicky podpora pro jakousi unijní, řekněme, vizi života národa byla velmi slabá a taková nepříliš mastná, nepříliš slaná podpora po celých 47 let, tak ve všech dalších zemích Evropské unie je tady ta podpora daleko vyšší a těžko si asi představit v současné době, že by se někde, i třeba v těch velmi ohýbaných a podivných průzkumech, kterým radši ani nevěřit, ale nemůžeme je úplně zavrhovat, protože víme, jaká je situace, že by se někde našlo 51% v nějaké další zemi pro vystoupení z EU. O tom tomu asi nikdo z nás nevěří. A kdybychom si řekli o nějaké zemi, která se aby, a jakoby zdánlivě
vypadá, že by mohla být nejblíž Velké Británii ohledně své nelibosti vůči Evropské unii, tak my jsme řekli Maďarsko. Myslím si, že Maďarsko, my jsme řekli, že je tou zemí, které je jakoby nejvíc na nože s Evropskou unii. No, ale vystupovat z EU tam moc lidí zrovna nechce. A to jsem se díval na ten průzkum, ten je starý sice už asi půl roku, ale tam to byl ten průzkum toho Eurostatu. A to je zase Evropská agentura, můžete tomu věřit, nemusíte. Ano, je tam velká podpora pro vystupování. Ta podpora je 29% Maďarsku pro vystoupení z EU. A můžeme říct, že třeba Eurostat to snížil, že jim ubral, jo, že to tam je víc. Ale pravdou a faktem je, že ani Viktor Orbán dosud nepředstavil žádnou iniciativu na vystoupení z Evropské unie. Přestože několikrát byl k tomu vyzýván, ale nepředložil. To znamená, on je také realista samozřejmě a ví, že může v podstatě prosazovat jenom to, pro co má podporu obyvatelstva. No a to znamená, že mnoho těch politiků ví, že ano, povezeme se na vlastenecké notě, budeme kritizovat Evropskou unii, budeme i kandidovat do Evropské unie, ale v okamžiku, kdy dojde na lámání chleba a Nigel Farage tam začne mávat vlajkama, tak se k němu radši nepřipojíme, protože stejně pro nás by to nic nezměnilo. A takhle, řekněme, trochu cynicky se na to asi dívá mnoho europoslanců. Právě z tohoto pohledu. No ale potom je otázka, co tam teda potom ti europoslanci dělají. To znamená, dobře, tak když se na to dívají cynicky, tak by měli tedy provádět nějaké kroky, které budou ukazovat alespoň na nedemokratičnost té instituce. Aspoň tam budou protestovat, aspoň budou mít nějaké happeningy, budou svolávat tiskové konference, budou přivolávat novináře, budou demonstrovat před vstupem a před vchodem do EU, budou tam demonstrovat za povolení vlajek, aby se mohly znovu vlaječky stavět na stolky a tak dále, tak dále. Ale není proto vůbec ani ochota něco takového připravit. Protože ti poslanci tam zkrátka jsou a to jim stačí, že tam jsou. To znamená, to takové to olympijské, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A úplně stejným heslem se mi zdá, že se řídí europoslanci i mnozí ti, kteří tam jdou takzvaně za ty vlastenecké strany a za ty partaje. Vy sami se musíte zeptat těch poslanců, kam chodí během zasedání pléna Evropské unie, když se tam jedná o Brexitu, když se tam jedná o proslovech Nigel Farage, když jsou prázdné lavice těch poslanců, kde zrovna se momentálně nachází. To je na jinou diskuzi, to tady nebudeme rozebírat. Každopádně, když se podíváte na ty záznamy Evropské unie, na ty videonahrávky těch plenárních zasedání, tak jednomu člověku je opravdu špatně. Protože tam není vůbec žádná reprezentace. Reprezentace jednotlivých národů, států, nic. A největší chucpe je to, že ti, kteří by to mohli nejvíce flákat a bojkotovat, ne bojkotovat, ale flákat to a nechodit tam, protože to kontrolují. Celý ten evropský cirkus mají pod palcem. Jsou to ti kádři v uvozovkách, ti evropští, kteří takzvaně to vedou. Tak oni tam sedí. Oni, kteří by nemuseli, tam sedí. Pan Verhofstadt, Ursula von der Leyen, šéfka Evropské komise, místo předsedkyně pléna, sedí tam, prostě jsou tam přítomní, nedovolí si tam nebýt. A to je potom, jako potom takové jako pocitově tlumočené takovým způsobem, že vy si na něco stěžujete, ale ti vaši poslanci tam vůbec ani na tom zasedání nejsou, jsou někde úplně ve psích, chápete? A co chcete měnit s takovým materiálem, s takovými poslanci? Chápete? Nejhorší je naivita, protože ta naivita, ta odhaluje neschopnost samozřejmě.
a neschopný politik nebo naivní politik je samozřejmě tragédie, ale ještě daleko horší je naivní volič. To je tragédie, protože ten se potom stává architektem procesu řízení, i když nevědomě. To znamená, on se nepovažuje za někoho, kdo by byl součástí nějakých, řekněme, konvergenčních procesů směřujících k větší integraci takovéto sfašizované Evropské unie, která zakazuje národní vlajky. Ale ano, pokud volíte někoho, koho potom nevidíte ani v tom plénu, on tam nesedí, anebo tam sedí, ale třeba jeho kolega tam nesedí, anebo jiní poslanci tam nesedí, kteří tam měli sedět, chápete, tak to potom vypadá jako, že někam prostě přijdete, jste členy něčeho, nějaké organizace, ale nemá to žádný vliv a dopad na procesy řízení, protože oni si to tam prosadí sami, oni si to prosadí bez vás, oni si to prodiskutují bez vás, protože tam nejste ani nevíte, o čem se diskutuje, a natočí si to na video. A kdyby náhodou někdo moc takzvaně piskoval, tak oni mu pustí to natočené video a řeknou mu, vy tady něco kritizujete, ale když se to tady projednávalo během plenárního zasedání, pane europoslanče, tak se podívejte se tady do toho svolávacího pořádku. Vy jste tady vůbec nebyl. Jste byl někde pryč. No a to je potom těžké jako s tím jako argumentovat. Možná se zaregistroval, jak pan Michálek kritizoval, myslím, to bylo včera, Andreje Babiše, že nechodí do práce, to znamená, že není v poslanecké sněmovně a tak dále. No jo, jenže Andrej Babiš je předseda vlády. On má jednání. To znamená, když není ve sněmovně, tak má jednání tady na odborech, má jednání s odborem, má jednání ve státním podniku, jede tamhle, má mezinárodní setkání, má sympozium, je na návštěvě tamhle v tom podniku, nebo u ministryně zahraničí, nebo má někde přijímá, někde se setkává s nějakými velvyslanci, nebo někde prostě mají setkání, takže má tady nabitej program, tady má nabitej program. To je, chápete, znovu, to je taková ta komedie, kdy prostě někdo kritizuje něco, čemu nerozumí. A takových poslanců je tam taky hodně. Ale problém je někde úplně jinde, že ten, kdo je figurou, kdo je vybranou figurou, no tak ten má nějaké úlohy. No, tak ten, když tam není, tak má někde nějakou úlohu a jeho kalendář je dokonce veřejný, to znamená, co má za setkání, za sjednávání schůzek, tak to je všechno veřejné. A to je jako kritizováno, prostě není tam. No ale když tam nejsou poslanci při hlasování důležitých zákonech, tak oni tam, jenom někteří z nich se podívejte do svodek. To jsou ty výjezdy, ty svodky poslanecké sněmovny. Podívejte se tam, kolik je tam těch proškrtnutí, těch ikonek s tím lomítkem proškrtnut. To proškrtnuto znamená, že je nepřítomen při hlasování. Někde trajdá, courá se v baru ve sněmovně, jo, courá se, není tam, není přihlášen. Jenom malá část poslanců tam má očko. Znamená omluven. To omluven znamená, že člověk tam není, poslanec tam není, protože zdůvodnil předsedajícímu zasedání, zdůvodnil a nechal poslat omluvenku, že je tam a tam na tom jednání a zdokladoval to, tak má očko. No tak to je zdůvodněné. No když tam má proškrtnutí, to není omluvené, teda ono to je omluvené, nikdo to nesleduje, ale je to prostě proškrtnuté, znamená není tam. Někde courá, trajdá se. No a vy se potom divíte, že to, co se děje v poslanecké sněmovně včera, že se odehrává i v Evropském šmůzu, tedy v Evropském parlamentu, že tam je to úplně stejné. Tam také mají, není přítomen, to je někde pryč, trajdá. Chápete? No za velké peníze, ne? Kdo by netrajdal? No tím je to dané, dámy a pánové. To znamená,
je to ten sport, politický sport o věšení budíku na nos. Jednou vám věší na nos budíky o tom, že jdou do Evropské unie transformovat Evropskou unii zevnitř. Reformovat EU zevnitř. Potom jdete někam a usilujete o nějaké cíle, o nějaké teze a najednou zjistíte, že ti poslanci, když náhodou tam jsou v tom plénu, tak vy se vyjedete z svodku a vy zjistíte, že hlasovali pro usnesení Evropského parlamentu paměti evropských národů, kde se píše, že Sovětský svaz byl spoluviníkem rozpoutání druhé světové války. Tak na takovém jednání oni tam jsou. To tam nechybí. To tam jsou. A hlasují pro takovéhle usnesení. Dámy a pánové, jako ublbejí na dvorku, když startujou motor. To je ten koncept. To znamená věšení bulíku na nos. Jednou tak, po druhý tak. Znovu zopakuji, nejsou kádry, kterým byste mohli svěřit důvěru. Bohužel je třeba vychovat, je třeba je někde získat, někde sehnat a neptejte se, kde ty kádry jsou, protože kdybych to věděl, tak bych odkázal, ale zkrátka ta je ta výchova, že máte mnoho povolaných, málo vyvolených. A s tím se nedá nic změnit. To znamená, takových lidí, jako byl Nigel Farage, je jeden z těch vyvolených, to znamená jeden z těch, který dokázal, řekněme, mít ve vztahu k Evropské unii tuto pozici, tuto pózu, kterou udržoval celých 20 let permanentně a přineslo to výsledek. To znamená, Evropská unie se s Velkou Británií rozloučí dnes o půlnoc. To znamená, výsledek tam je. No, sice trval dlouho, od jeho příchodu v roce 2005, pak tam byla nějaká přestávka, ale zkrátka on přišel a on má za sebou teď nějakou práci hotovou. No, otázka teď je, co ti ostatní europoslanci? Jak oni se budou dívat na budování nové Evropy, která je teď chystaná? Možná tam jste zaregistrovali, jak tam mluvil o tom Nigel Farage tam tu projevu, kde kromě toho, že dnešní Evropa chce mít vlastního prezidenta, společnou politiku, ale on tam uvedl, že teď nově chce Evropa i svoji novou vlastní armádu, takzvanou Evropskou armádu. No a to je právě Aachenská smlouva, podepsaná v lednu minulý rok. To je Aachen. A reforma Evropské unie podle Aachenské smlouvy právě předpokládá, že bezpečnost za Evropu v nové Evropě, tedy pracovní název, nová Evropa. Oni tomu nechtějí říkat federalizovaná Evropa, protože Evropská ústava neprošla v roce 2005, to víte, tak tomu říkají nová Evropa. Tak v této nové Evropě by bezpečnost měl garantovat nový útvar, ozbrojený útvar Evropské armády. To je to, o co usiluje Ursula von der Leyen, předtím, než nastoupila do funkce šéfky Evropské komise, tak jistě víte, že byla ministryní obrany tady Německa a její původní povolání je gynekoložka. To je takové další chucpe. Jo? Když prostě někdo, kdo není uspůsoben a není kádr řízení něčeho, je dosazen do řízení, aby byl neschopný, aby byl závislý a odkázaný na své poradce. Aby se stal marionetou. Protože jestliže nasadíte do řízení systému člověka, který vůbec ničemu nerozumí, tak to znamená, že k tomu, aby dokázal takový systém řídit, potřebuje k tomu poradce. Co to znamená? No, že ve skutečném důsledku celý ten systém řízení neřídí tato figura, ale jenom skupina těch filutů, poradců v pozadí, kteří nejsou vidět. Potom doufám, rozumíte, kdo řídí třeba ministerstvo zahraničí České republiky, kdo řídí různá vnitra, kdo řídí různé instituce, kdo řídí různé armády, různí herci, různí stropničtí a další, neblahé paměti a tak dále. To znamená, rozumíte, chápete? To je onen proces, když chcete ovládnout procesy řízení, tak tam dosadíte někoho, kdo je prostě marionetou, a kdo potřebuje poradce, aby mu radili.
To samé máte s různými prezidenty, zvolenými z různých neziskovek. To znamená, oni přijdou třeba z neziskové organizace, přijdou z nějaké komunální skládky, z Pezinku, začnou dělat prezidenta, prezidentku a potřebují k tomu poradce. No a potom, jakou politiku dělá takový prezident, svůj vlastní? Pro boha, kdyby k ní přišel, kdyby získal kádrová oprávní, takzvanou kádrovou profilaci. Někde v neziskovce? Tak jasné, poradci okolo, zákulisí, jsou ti, kteří řídí potom politiku takového kádra. To jsou základní znalosti oné takzvané konceptuální gramotnosti. Každý volič by měl tyto znalosti nebo tuto konceptuální gramotnost by měl ovládat. Proto, když tedy se dostane do politiky někdo, kdo evidentně pochází z úplně jiného oboru, nemá zkušenosti, tak byste si měli dávat pozor na takového člověka, protože ne, že on by byl špatný, pozor, to nemá nic společného s osobními charakterovými vlastnostmi, to ne. Ale je riziko, ne riziko, dokonce prakticky téměř jistota, že když je diletant, nemá ty zkušenosti, že to řízení té funkce bude provádět někdo jiný, to znamená jeho poradci, jako Václav Havel. Kde on vzal kádrové ukotvení pro výkon funkce prezidenta republiky v prosinci 89? No, nemusel mít, byl prostě dosazen a celé jeho prezidentování řídili jistí pánové, jako byl Saša Vondra, Karel Schwarzenberg, Michal Kocáb, zkrátka jeho blízcí. Ti řídili prezidentský úřad v té době. A celá řada dalších, aby nezapomněl samozřejmě, to nebudu všechny tady jmenovat, kteří dělali poradce a řídili chod prezidentského úřadu po nástupu Vašíka k moci. Takže znovu, pokaždé, když vás někdo nutí nějakým způsobem reagovat o ním Pavlovovým syndromem, to znamená, ukážou vám pomeranč, abyste začali slinit, tak je to právě ten systém toho řízení, kdy oni očekávají nějakou vaši reakci, která je žádoucí a nabídnou vám řešení na takovou pozici. To znamená, jako na Slovensku, po té vraždě Jána Kuciaka před 2 lety, tak to bylo přesně takto konceptuálně připravené. To znamená, společnost začne reagovat a bude chtít nějakou změnu. Všichni politici, bude se říkat v médiích, všichni politici jsou zkorumpovaní. Reakce společnosti bude tedy logická. Chceme nějakou jinou reprezentaci, která nepochází z politiky. Nechceme politiky. No a přesně tohleto se teď vlastně odehrává na Slovensku. Už vlastně 2 roky. Nejprve zvolili prezidentku, která není političkou, to znamená, pochází z neziskové organizace. I vlastně předchůdce Andrej Kiska také z neziskovky, Dobrý Aniel. Takže to jakoby bylo jakoby jenom pokračování. Jenže pozor, Andrej Kiska sice spolu založil tu neziskovku, ale to nebylo hlavní jádro jeho činnosti. On měl ty nebankovní společnosti, to půjčování peněz a tak dále, to byla jeho hlavní činnost. Jo? Tohle to bylo jakoby bokem. Ale pozor, ne v případě paní Čaputové. Pro ní to byl hlavní job. To znamená, práce pro neziskovku pro ní byla tím hlavním nástrojem. A tohle to se jako teď má nějakým způsobem znovu jako kopírovat. Teď budou, myslím, na Slovensku volby parlamentní, no a oni chtějí dostat Andreje Kisku do pozice premiér. To znamená, aby neziskový sektor měl pod kontrolou jak úřad prezidenta, tak i premiérský úřad. A tohle je všechno jenom důsledek jedné jediné události, že zastřelili jednoho novináře a jeho snoubenku. Kdo by to řekl, že? To znamená,
Bylo to konceptuální řízení? No, vidíte, a na tady to, když se dneska začnete ptát, tak se na vás začnou dívat jako na nějakého neznaboha, ale mnoho lidí o tom hovoří. Oni říkají, že od té chvíle vlastně začíná jít Slovensko úplně jiným směrem. Do roku 2008 šlo Slovensko směrem k Evropské unii, to znamená směrem integrace do Evropy, a od roku 2018 jde úplně opačným směrem, směrem k Američanům a k projektu Trojmoří. To je obrovský předěl. To znamená, tenhle ten proces pokračuje. A pozor, jít dneska, to je důležité, jít dneska k Američanům znamená jít ve prospěch Izraele. Izrael a USA jsou dnes jeden společný mocenský sektor. Proti ním stojí Evropská unie. Víte, že Evropská unie kritizuje jak Spojené státy, tak i Izrael. To znamená, kdo jde dneska s Američany, jde na ruku Izraeli. Kdo jde dneska pro Evropskou unii, tak jde na ruku globalistům, řekněme onomu domu Sion, ale proti Izraeli a proti Spojeným státům. To znamená, už teď víte, jakým nebo kam směřuje Slovensko. No a tohleto zabíháme samozřejmě od tématu velmi daleko od Velké Británie. Takže já bych tady to uzavřel, končil, znovu bych jenom vyslal jako takový ten apel na některé poslance v Evropském parlamentu. Vím, že se to bude týkat jenom několika nebo dvou poslanců. Opravdu by bylo důležité a stalo by za to, abyste se pokusili o nějaký happening před Evropským parlamentem, abyste se pokusili o nějakou performanci, svolili jste tiskovou konferenci, zahájili nějakou akci, nějaké hnutí. Může to začít třeba na Facebooku, to znamená, já nevím, to jsem vymyslel, tak ten název Fridays for Flags, to znamená pátek pro vlajky, to si můžete nazvat, jak budete chtít, to je jedno. A zkrátka udělat nějakou akci. Vzít to ve větším formátu, to znamená oslovit i další europoslance za hnutí, tedy ta skupina organizace Marine Le Pen, která má europoslance, Matteo Salvini, jeho poslanci, oslovit je s tímhletím nápadem a udělat prostě takovou akci, aby se o tom začalo mluvit, že není možné dovolit přece představitelů Evropské unie, aby zakazovali národní vlajky. Tohle to, pokud pánové nedosáhnete, pokud si to neprosadíte, nemáte nárok. Potom nemáte nárok na nic. Na podporu, nemáte nárok na důvěru od voličů. Prostě to si musíte prosadit. Přece nemůžete tam sedět, když vám šéfová paní Guinnessová vám zakazuje vaše národní vlajky. No to už rovnou můžete jít do pr. Ne? Vy tam přece reprezentujete co v tom parlamentu? No přece nějakou Českou republiku, ne? No a ta je jak reprezentovaná? Nějakým hadrem na podlahu? No to snad ne. Je reprezentovaná státní vlajkou, symbolem. Nikdo si nemůže dovolit vám ji zakazovat. Přece vy nemáte nějaký obrovský prapor, který by tam bránil ve výhledu ostatním europoslancům, kteří sedí za vámi. To přece není důvod. Ale ta malá vlaječka na tom stojánku, ten praporek, jo, jak tam byl vždycky mimochodem, ten tam přece být může, to nevadí ničemu. Jediné, čemu to vadí, je samozřejmě ideologický koncept. Ano, ideologický koncept jednotné Evropy, který vidí v národních symbolech, jako jsou státní znaky a zejména vlajky, ohrožení projektu Nové Evropy. Proto ten hysterický záchvat místopředsedkyně Evropského parlamentu McGuinnessové z Irska, proto ten řev, aby dali ty vlajky pryč. To znamená, tohleto je jakási výzva europoslancům, aby takzvaně šli do sebe, aby si uvědomili, že nemůžou tolerovat zákazy vlajek, musí učinit nějaký krok, musí připravit nějakou akci a musí se k tomu postavit čelem. Takhle bych to ukončil, dal bych tě slovo, Vítku, mluvili jsme o tom strašně dlouho, skoro hodinu, takže ti předám slovo a pustíme se do dalšího tématu.
No, VK, máme ještě dvě témata, českou, respektive americkou základnu v Mošnově a pak tady máme ještě koronavirus, tak doufejme, že to aspoň během těch 30 minut zvládneme. Pojďme na první téma, pojďme na koronavirus. Čínská lékařka v biohazard obleku přímo z centra nákazy ve Wuhanu práskla skutečná čísla. Nakažených je už skoro 100 tisíc a nikoli 1400. Varuje starší lidi a obyvatele, že koronavirus má ratio nakažlivosti 14:1 a lidé nesmí opustit domovy a vydat se na novoroční svátky za svými rodinami. Stopy původu po zmutované variaci koronaviru vedou k americké vládě, která si izolovaný kmen koronaviru nechala v roce 2003 patentovat a soukromá britská laboratoř má dokonce patent na kmen koronaviru pro léčbu infekční bronchitidy. Centrum Johns Hopkins vydalo jen pár dní před vypuknutím nákazy ve Wuhanu tiskovou zprávu varující před pandemií. Koronavirus má účinnost nakažlivosti 83% v populaci a míru úmrtnosti 15% ze skupiny nakažených osob. Výbušné parametry odhalila první odborná vědecká studie lékařů a virologů publikovaná na uznávaném vědeckém serveru. Primární inkubační doba je podle nových údajů jen 3 až 6 dnů, ale do plného rozvinutí příznaků a nemoci uplynou až 2 týdny. Nemoc má identické projevy jako chřipka a rozdíl v nemoci poznají lékaři s běžným vybavením až v poslední fázi, kdy osobě selže organismus a zhroutí se na ulici. Každý 50. nakažený člověk vůbec nevykazuje příznaky zvýšené teploty a snadno tak proklouzne kontrolami na letištích a nádražích. VK, jaká je situace nyní s koronavirem a hlavně zjistilo se už něco o firmě, která si nechala patentovat kmen toho koronaviru před několika lety, protože to je právě ta zásadní informace, která by nás měla zajímat. No jistě, samozřejmě. Tady jde hlavně o to, že jsme dostali nějakou informaci, že zase chtějí tady tu informaci reportéři pořadu Newsroom na České televizi nějakým způsobem jako devalvovat nebo vyvracet, že je to prostě nějaká, nějaký hoax, nebo tady to já fakt nevím, já to nesleduju, prostě tak, když tak nám potom dejte odkaz někde nějaké video, nebo co to je, ale to samozřejmě není žádný hoax, to jsou normálně informace, které přicházejí přímo z Číny a z čínského internetu. Já bych chtěl upozornit Českou televizi, že oni v tom svém šmůzu, když tam fungují, tak oni žijou v jakési uzavřené ulitě, informační ulitě. Oni pouze berou do úvahy to, co vypustí ČTK, co vypustí Reuters a tím to hasne. Kdyby si zašli na čínský internet, kdyby zdrojovali z čínského internetu, tak by zjistili, jaká je situace v Číně. Proč myslíte, že ve Wuhanu začala armáda stavět úplně novou nemocnici, která byla hotová, myslím, za 7 dnů ji měli hotovou, úplně nová, na 1000 lůžek, protože místní nemocnice, jejichž kapacita je 75 tisíc lůžek, jsou přeplněné. Dámy a pánové, budeme jako u blbých. Tím asi tak může být 75 tisíc lůžek přeplněn. Ve městě, které má 11 milionů obyvatel, ve městě, kde v nemocnicích je 75 tisíc lůžek, kým asi tak můžou být tyto nemocnice přeplněny, že musí stavět okamžitě ještě nový, narychlo u řeky na dalších 1000 lůžek. To snad každému jasné, ne? Nebo jsme jako u blbej, jsme jako u kreténů, že musíme redaktorům ČT vysvětlovat, co je to logické uvažování? Já opravdu nenacházím slov, kde se ta tupost bere v těchto redaktorech. Tupost. To byste do nich mohli bušit a tříska z nich nevyletí, jak jsou tupí. Takže, co je důležité? Když dneska, a oni se pořád diví, že prostě jako klesá důvěra v mainstreamová média, že lidé jakože ztrácí důvěru. No ano, samozřejmě, no, protože když přinášíte takovéhle žvásty o tom, že a věříte oficiálním čínským zdrojům, že tam je jenom nějakých 1800 nebo 1900 nakažených,
tak potom o čem se tady vůbec vlastně máme bavit? Je jasné, že Čína neuvádí oficiální čísla. To je naprosto zjevné pro Boha. Nebo si myslíte, opravdu, znovu, logika, tohle to je logika, jo, logika. Opravdu si myslíte, že když v celé Číně nemluvíme o Wuhanu, mluvíme o tom, že tohleto číslo těch 1940, to je číslo ze včera, možná, že dnes už je to přes 2000, to jako mě neberte za slovo, ale pokud někdo tady mluví o tady těch číslech, tak opravdu si někdo myslí, že v 11 milionovém Wuhanu by nemohli ty lidi ošetřit, že by kvůli tomu museli stavět novou nemocnici, přistavovat dalších 1000 lůžek. Opravdu si to někdo myslí? Já nevím, jestli opravdu jsme tady jako u blbejch, kde prostě všichni novináři najednou ztratili základní principy logiky a logického uvažování. Ale je to naprosto dané. A unikla nahrávka čínské lékařky, doktorky Jinhui, která uvedla, že podle jejich informací, ona jako lékařka to musí vědět, je v celé Číně 90 tisíc a je to týden staré video, takže bude, teď je to číslo daleko vyšší, bude. 90 tisíc v celé Číně je nakaženo. 90 tisíc. A to odpovídá. To je potom logické, že ve Wuhanu, které je pod lockdownem, teda je uzavřené, no, v karanténě, no úplně uzavřený ze všech stran, tak je jasné, že tam nejsou lůžka a že musí armáda na břehu řeky stavět další facility nebo zařízení pro dalších 1000 lůžek, protože se nedostává na ty nemocné jenom ve Wuhanu, zdůrazňuji, jenom tam. Nemluvíme vůbec o dalších městech, kam se to rozneslo, ta nákaza. Takže tohleto je znovu se ukazuje, tohleto je nádherný příklad toho, kdy vidíte, jak veřejnoprávní média neplní svoji hlavní funkci, jak je strašně důležité udělat reformu veřejnoprávních médií v České republice. Opravdu. Všech jsme o tom hovořili několikrát, já jsem o tom také mluvil z několika politiky a no, oni říkají, že proto není v současné době politická vůle hlavně ze strany Babišova hnutí ANO. Že tam je ta hlavní blokáda, tam to je hlavní blokační mechanismus, že oni nechtějí. A my jsme několikrát říkali, a to jsou vlastně ty naše články, a možná, že i ty víš, Vítku, že jsou tam majetkové struktury některých, řekněme, členů hnutí ANO, propojené majetkově na různé firmy, soukromé firmy, které právě spolupracují na výrobě pořadů s Českou televizí. Je tam majetkové propojení. A z tohoto důvodu někteří tito členové hnutí ANO nikdy nepřipustí ohrožení veřejnoprávního statusu České televize. Jo? A to by bylo asi na jinou diskuzi, na jiný článek. Je to strašně moc, já nemám čas probírat všechna tady ta témata. Ale zkrátka, tohle je jenom příklad toho, že když je kritická situace, tak se zdá, jako by logika šla stranou. Znovu, mně připadá, že někdo se myslí, že prostě Wuhan je nějaké provinční město, které, já nevím, ano, oni jako Číňani mu říkají, že prostě to je průmyslové město, které zase není nějak moc velké. No ano, ale prosím vás, na čínské poměry není velké. Znamená, v Číně všechno, co má méně jak 1 milion obyvatel, je vesnice, village. To je takhle, třeba se na to dívat. A 11 milionový Wuhan zkrátka je dost velké město na to, aby představovalo obrovskou hrozbu, když tam tedy vypukla tato nákaza, na roznesení této nákazy do celé Číny a potom dál. Dnešní Čína je někde úplně jinde, než byla před 10 nebo 15 lety. Všechna města Číny jsou dnes propojená vysokorychlostními tratěmi. Tam nejezdí jako tak
už vlastně v podstatě ani žádné jakové ty normální vlaky, co máte někde v České republice, prostě ty motoráčky. A já věřím, že tam někdy prostě ještě jezdí, ale tohle ta města jsou propojená jenom rychlovlaky, které jezdí 300-400 km za hodinu. To znamená, že ten člověk z toho jednoho města vyjede do práce, vyjede do toho Wuhanu, potom se odjede a v těch uzavřených vagónech se to všechno roznáší. To znamená, on je za hodinu, je v jiném městě, které je 200 km vzdáleno, je tam za hodinu, ten vlak jede takhle rychle. To znamená, to je ten přenos toho viru, té nákazy. A samozřejmě, že Čína a vedení Číny se snaží tahleta čísla minimalizovat a bagatelizovat. A to z toho důvodu, že je naprosto zjevné, že tahle ta nemoc vypukla prostě v prostoru a vypukla v místě, kde jedna s velkou pravděpodobností selhaly nějaké hygienické předpisy. Jo, je to velmi pravděpodobné. A je docela možné, že v tom je zapojená i nějaká chyba místní wuhanské samosprávy, to znamená soudruzy ze strany někde udělali chybu v něčem, v nějakém rozhodnutí, kdyby se to začalo vyšetřovat. No, Čína má strašně obrovský ekonomicky rychlý rozvoj a je známé v Číně, že bezpečnostní předpisy se někdy jako opravdu jako hází fakt jako za hlavu, jo, v rámci splnění projektu a tak dále a tak dále. A některé ty záběry ukazují, že třeba hygiena při stravování je tam strašná v některých místech. Jo, a úřady, které by to měly kontrolovat, to nekontrolují samozřejmě z nějakých důvodů, proč? No, samozřejmě korupce, protože jedno tak, druhý tak, všichni o tom vědí a Čína zkrátka nechce ukázat na to, že kdyby třeba byly lepší hygienické standardy, třeba ve stravování, že by k tomu rozšíření takové nákazy vůbec ani nedošlo. Chápete, tohle to jsou souvislosti, kdy Čína samozřejmě dělá maximum, co může, ale uzavření kompletně celého Wuhanu a výstavba emergency, narychlo výstavba dalšího lůžkového zařízení v počtu dalších 1000 lůžek na břehu řeky je jenom důkazem toho, jaká kritická situace je jenom v tom samotném Wuhanu, jenom tam, v tom samotném městě. Vůbec nemluvíme o celé Číně. A proto svědectví té lékařky je natolik klíčové, že ukazuje, že 90 tisíc, takže už je to mnohem víc za týden, to si jednoznačně počítejte, že tolik lidí je nakažených a ona přesně říká, vlastně, že lidé by neměli vycházet, neměli by odjíždět na svátky, že poměr nakažlivosti, to znamená, že jedna osoba může nakazit až dalších 14 lidí, to znamená, to je vlastně ten rámec té nakažlivosti velmi vysoký a jako tam prostě tady předtím jenom varuje. No a co se děje v mainstreamových médiích v Evropě? Je v Evropě někde nějaká snaha dopátrat se reálných čísel? Jsou schopní novináři třeba na čínský internet dělat nějaký rozhovor s čínskými svědky z nemocnic? Jako bylo to video, jak říkám, není čas, já teď píšu ještě jeden článek, tak potom o víkendu, jestli bude čas, tak bych dělal nějaký překlad. Ale bylo video, které staré asi 3 dny a které ukazovalo z jedné nemocnice z Wuhanu, jaká je tam situace. Vedle vlastně v podstatě je něco, co je podzemní garáž nebo nadzemní garáž pro auta a místo těch aut jsou tam lůžka, a je to igelitovýma závěsama všechno oddělené, tam minimálně 400 lidí. Minimálně. V garážových prostorách. Protože uvnitř té obrovské nemocnice, kde je 3500 lůžek, už nemají místo, dámy a pánové. Tak jak je možné? Kde se bere to chucpe v těch redaktorech evropských médií a veřejnoprávních, že tvrdí, že v Číně je jenom 1900 nakažených lidí? Pro boha, opravdu.
tohleto, já už nemám proto, nevím, jak se na to díváš ty, Vítku, jestli je normální dělat z lidí idioty, debily a kretény za veřejnoprávní poplatek a měsíční koncesní poplatek, ale tohleto by nemělo být tolerováno. Opravdu udělejte něco s veřejnoprávními médii v České republice. Obraťte se na své politiky, aby udělali tady tomu přítrž. Aby přišla reforma, aby došlo ke zrušení veřejnoprávních médií a jejich transformaci do státních subjektů. Je to naprosto nezbytné. Tohle to už přesahuje všechny meze. To znamená, oni mají ze serveru Alternativy pouze jakéhosi otloukánka, pouze jakýsi boxovací pytel, do kterého můžou tlouct, protože oni jsou rádi, že jsou ty servery anonymní, že jo, protože nepřijde žádná odveta, žádná odezva, nikdo je nezažaluje tady to. A to je to přesně, oni si říkají, no tak si vylepšíme renomé a tak dále, tak dále. Ne, nevylepší si renomé, pouze ukážou svou neschopnost. Jak věší vlastním koncesionářům bulíky na nos. Přece všichni jste chodili do školy, ne? Všichni máte logické uvažování, všichni si umíte dát dohromady, kolik je jedna a jedna. Dokážete si přece zjistit, kolik obyvatel má Wuhan. Dokážete si zjistit, jaký by byl poměr nemocných při vypuknutí nemoci, když by bylo nutné vystavovat a vybudovávat novou nemocnici za 6 dní urychleně za pomocí armády na dalších 1000 lůžek. Nevím, jak se na to díváš, Vítku, ty, jestli čelíme už jenom ještě pořád o něm dezinformaci mainstreamových médií nebo veřejnoprávních médií, anebo už se to posunulo do jiné polohy, do polohy naprosté degenerace. Jestli už jsou i ti novináři tak zdegenerovaní, že už jim ani nepřichází podivné z onoho logického hlediska, že vyprávějí úplné nesmysly a že tlumočí nesmysly, které jsou nereálné. Chápete? Nereál. Neschopnost pracovat s podklady, s materiály, neschopnost zjišťovat si fakta, neochota, bych spíš řekl, zjišťovat si skutečný stav věcí. To znamená, oni kritizují Čínu, dámy a pánové, oni kritizují Čínu, kdykoliv se naskytne příležitost. To znamená Zeman, v souvislosti s Milošem Zemanem, v souvislosti, já nevím, s Petrem Kellnerem, v souvislosti s českými firmami a tak dále. To znamená, vždycky si do toho píchnou, no jo, Čína, čínský vliv a tak dále, tak dále. To znamená, oni nevynechají jedinou příležitost, ale ve chvíli, kdy ti novináři by měli zapojit svoji iniciativu úplně stejně ve věci rozšíření viru, tak jak si logika jde úplně do pryč? To znamená, oni toto úplně ignorují. No a já říkám, proto je důležité, aby lidé byli ti, kteří mají tu logiku, kteří, aby si dávali tito lidé dohromady souvislosti, logické souvislosti, a aby brali zpravodajství jako zdroj informací k dalšímu zpracování a vyhodnocení, nikoliv jako finální produkt ve smyslu tak a tím je to dané. Jo, to můžou říkat Židé, protože oni jsou v jiné pozici. Tak oni můžou říkat, tak byl, tak bude, a tak je, tak bylo, tak bude. A tím je to dané. To můžou říkat oni v tomto smyslu jejich systémového řízení, to znamená světového sionismu. Ale pozor, to je s velkým přesahem. Takhle se nemůžete dívat na zprávy mainstreamových médií. To není hotový produkt. To znamená, s tím produktem, s tou informací, vy musíte nějakým způsobem pracovat vlastními schopnostmi. Vy když tam najdete napsáno, že, já nevím, bude nějaký blábol, venku je, já nevím, -40 stupňů a oni vám řeknou, no je skvělá doba na to víc ven v plavkách, tak to asi taky nevezmete za pravdu a budete to také prověřovat, nebo řekněme podrobovat nějakému logickému zkoumání. Nevezmete to za pernou minci, tak je to dané, oni to řekli, tak jdeme ven.
No, ale bohužel takhle to platí o mnoha konzumentech mainstreamových médií. To znamená, napsali to na tady tom serveru, napsali to Novinky, napsali to na iDnesu, napsali to na, já nevím, na fóru 24, nebo napsali to někde jinde, nebo na České televizi to řekli, tak je to pravda. Tohle to myslím, že je problémem nejenom, řekněme, pro lidi staršího věku, ale tohle je především problém pro mladé lidi. To znamená, kteří vycházejí ze škol a kteří jsou zvyklí poslouchat autoritu, že autorita, tedy učitel, co řekne, je pravda. Tohle to je velice nebezpečná konstrukce. Především pro mladé lidi. Mladí lidé, když jsou dospělí, to znamená, mají ještě pořád několik let to školní uvažování. To znamená, autorita má pravdu. Jo, ta autorita. To je strašně nebezpečné. To znamená, že lidé, kteří dokážou komunikovat třeba i s tím učitelem a něco mu vyvracet, argumentovat mu, já vím, že to je velmi výjimečné, to se stává velmi zřídka, ale zkrátka brát si ty informace jenom jako polotovar, jako poloprodukt a pracovat s těmi informacemi, protože se vám potom nemůže stát, že by vám někdo začal věšet bulíky na nos třeba tím, že by vám sliboval reformu Evropské unie zevnitř, nebo že by vám říkal, že když vypukne epidemie, že v celé Číně onemocnělo jenom 1800 lidí a tím to hasne a tak dále. To znamená, pokud budete mít schopnost tohoto logického uvažování, bude pro ostatní mnohem těžší vám věšet ty bulíky na nos. To je důležité. Tady to byste si měli z toho minimálně vzít jako ponaučení. Takže tady to bych uzavřel, no a pustili bychom se ještě do dalšího tématu. Tak máme tu poslední téma. Hejtman Moravskoslezského kraje za hnutí ANO potvrdil, že kraj dlouhodobě usiluje o vybudování vojenské základny v Mošnově na Ostravsku. Potvrdil tak skutečnost, že na sjezdu ODS zdaleka nešlo jenom o výkřik do tmy, když Saša Vondra vyzval k vybudování americké strategické letecké základny v Mošnově. Podle hejtmana už kraj pouze čeká na oficiální nabídku ze zhora. Zdroje ze Spojených států potvrzují, že Bílý dům a Pentagon zvažují přesunutí americké armády z Německa do zemí dále na východ v Evropě. Pentagon už si typuje nové lokality na přesun. Donald Trump dokonce argumentuje tím, že země na východě Evropy jsou ochotné za americké základny a jejich provoz platit na rozdíl od Německa. Ale to není všechno. Americká vláda se totiž vměšuje do voleb na Slovensku. Neziskovka napojená na americkou vládu a nadaci George Sereše uveřejnila 4 roky starou telefonickou nahrávku rozhovoru předsedy slovenského parlamentu neboli Národní rady s obžalovanou v kauze vraždy Jana Kuciáka. Neziskovka v minulosti hanobila Vladimíra Putina, Nicolase Madura a Rodriga Duterteho, který na Filipínách bojuje proti radikálním islamistům. Američané chtějí nervomocí dostat do křesla příštího premiéra Andreje Kisku. Závisí na tom i osud výstavby amerických leteckých základen na kótách Sliač a Malacky. Začínáme vidět obrysy brutálního vměšování Spojených států jak v České republice, tak na Slovensku, když si ty střípky skládáme dohromady. Nicméně vrací se nám opět radar v Brdech ve druhém vydání. Je tu nějaký rozdíl, asi příliš rozdíl nepozorujeme. Nicméně, když si spojíme tyto dvě události dohromady, tak nám to přesně skládá dohromady, o co vlastně oni usilují vlastně, angloamerická a spíše americká moc u nás v České republice i na Slovensku. No, zcela jednoznačně, protože tento šéf, tedy hejtman Moravskoslezského kraje za hnutí ANO, Ivo Vondrák, právě reagoval na dotaz redaktora Moravskoslezského deníku. Měli vlastně takové, řekněme, kolo dotazování, kdy se v redakci dotazovali jednotlivých politiků, jaký mají názor na vystoupení Saši Vondry před 2 týdny na kongresu, na volebním kongresu ODS, kde mimochodem a mimo jiné vyzval k tomu, aby bylo Američanům navrženo vybudování americké strategické letecké základny v Mošnově na Ostravsku. Co na to říkají? No a taková ta největší pecka byla, když právě hejtman Moravskoslezského kraje, pan Ivo Vondrák za hnutí ANO řekl zástupci Moravskoslezského deníku,
takovou větu nebo takové souvětí, které já musím tady ocitovat, protože je přímo tlumočené, je přímo citované, aby bylo jasné, co pan hejtman řekl. O umístění vojenské posádky na našem letišti dlouhodobě usilujeme, myšleno jako kraj. Jsem přesvědčený, že vojenská posádka zvýší prestiž i sebevědomí našeho regionu a bude přínosem pro fungování mošnovského letiště. Dokud však nezazní oficiální nabídka, tak to považuji pouze za politické prohlášení pana europoslance Vondry. Konec citace. A je to venku, jsem napsal do článku. No a co se stalo? No já už to vím od administrátora, co se stalo. Tenhle ten článek vyvolal velký zájem, má 2 300 000 přečtení za několik dnů a nejvíce přístupů bylo z poslanecké sněmovny. No, to opravdu hodně. A je jasné, co se ozval, začal křik. Dovedu si představit, nemáme tedy o tom nějaké informace, a dovedu si představit, že začal obrovský křik, zřejmě někdo z vedení hnutí ANO zavolal do Ostravy panu hejtmanovi a vysvětlil mu, že tohle to prostě bylo přes čáru. Takže pan hejtman zkrátka uvedl dementy, nebo ne dementy, ale uvedl a vysvětlil, že to takzvaně retraktuje, to znamená, musí to takzvaně napravit a převysvětlit a vysvětlil a převysvětlil to způsobem, že neměl na mysli americkou základnu, ale pouze českou posádku. Jenže to je právě ten problém, kdy toto zdůvodnění lidé moc neberou. A to vidíme vlastně i z reakcí lidí, kteří nám píšou do redakce. Že tohle je takové hodně kostrbaté vyjádření a to z toho důvodu, že pokud tedy měl na mysli českou posádku, tak proč v tom svém právě před chvíli citovaném prohlášení se odvolával na pana europoslance Vondru, tedy na jeho výrok o 2 týdny dříve na volebním sjezdu ODS, kde mluvil o vybudování americké strategické letecké základny v Ostravě Mošnově. Takže zkrátka, všichni si to můžete přebrat po svém, co to znamenalo. No samozřejmě byl bugr, že jo. Vedení hnutí ANO začalo křičet a pan hejtman musel okamžitě se šlapat na brzdu. Jako tohle to je pouze jako ukázka toho, jakým způsobem se uvolňují informace v České republice. Jo, z různých zdrojů. To znamená, máte politika, který je kontaktován nějakým novinářem a má se vyjádřit něčemu, co je oficiální. To znamená, mluví se o tom, jedná se o tom, jsou o tom debaty, tady to přiletí, tamhle to přiletí, dlouhodobě se o tom mluví. A teď novinář řekne, a jaký vy máte na to názor, na, řekněme, na tuto problematiku americké základny. No a je jasné, že hejtman nemá důvod nějakým způsobem lhát, že jo, probírá se to pořád, tak řekne pravdu. Řekne, že to zvýší prestiž, tato základna, že zvýší prestiž i sebevědomí našeho regionu a bude přínosem pro fungování mošnovského letiště, ale dokud však nezazní oficiální nabídka, tak to považuji pouze za politické prohlášení pana europoslance Vondry. No, tím je to řečeno. Tím je to dáno. Pan Vondra totiž nikdy nemluvil o nějaké české posádce, českých vojácích, armády České republiky, že by hovořil, nehovořil. Hovořil pouze na sjezdu, pouze o jedné jediné věci, o vybudování americké strategické letecké základny Donald Trump Air Force Base. No. Takže, chápete, někdy prostě politici odhalí něco, co odhalovat nemají, nebo co by neměli ještě odhalit, co má být ještě jakoby ukryto, má být skryto, a když se to provolí, tak se snaží to zkrátka jakoby
omluvit nebo přesunout do jiné roviny, že to nebylo myšleno tak, jak to bylo, nebylo myšleno. Já si myslím, že znovu jsme u toho logického uvažování. Znovu jsme u té logiky, jako u těch čísel nemocných nakažených ve Wuhanu. Úplně stejná logika. Jestliže máme logiku, tak proč tedy pan hejtman v oficiálním prohlášení pro Moravskoslezský deník se odvolával na pana europoslance Vondru ve věci vybudování základny na mošnovském letišti, když tedy pan Vondra hovořil o americké základně a ne o české s českými vojáky. Takže to je, myslím si, ta logika, ten logický rámec toho, znovu, jak se lidem věší bulíky na nos. To znamená, něco řekneme a potom to ošetříme pomocí bulíků. To znamená, zkrátka, jakoby nebyla u některých lidí schopnost oné percepce toho vnímání, že jestliže za něčím stojíme, a oni zatím stojí samozřejmě, jak by se o tom nehovořil. Saša Vondra by o tom nehovořil na volebním sjezdu ODS. Oni to chtějí. Jenže oni ví, že by měli problém u občanů. U voličů by narazili. Proto o tom nechtějí ještě mluvit na rovinu otevřeně. Proto ten křik, nebo ne křik, ale spíš jako takové, jako že to bylo myšleno nějak jinak a tak dále, tak dále. A o panu Vondrovi radši už se vůbec ani nemluví, že se na něho někdo odvolával a tak dále, tak dále. To znamená, když se na to podíváte, tak je vám to úplně jasné, nepotřebujete žádné vysvětlování, máte to takzvaně na papetě, vidíte to, vidíte jasně, co řekl v jeden den tedy v jeden den to řekl hejtman a druhý den ten samý hejtman vlastně to takzvaně posunul do jiné roviny. Sami si to dejte do souvislosti a z těch variant je asi pravděpodobnější, respektive která je pravdivější. A co se týče Slovenska, to znamená onoho plánu na vybudování těch amerických leteckých základen na letištích Sliač a Malacky, to znamená, to je ta kauza onoho uniklého materiálu SOFA, to znamená dokument o rozmístění a ubytování amerických vojáků na těchto dvou slovenských základnách, to je dokument z minulého roku, z minulého dubna, tak to je pouze jakby souvislost, která má velkou návaznost na to mošnovské letiště. To znamená, vidíte, jak Česká republika, tak i Slovensko je připravováno na to, že tam budou americké základny. A hledají se pouze v rámci tzv. Politických a mediálních tanečků pozice, taneční politické pózy, jakým způsobem se politik nastaví, aby ho volič nesežral a nezlikvidoval u voleb. To je neskutečná práce ze strany těch politiků. Oni to jsou tance, politické tance. A chápete, na Slovensku utekl dokument, draft smluvního dokumentu o umístění amerických vojáků na těchto dvou zmíněných slovenských leteckých základech. Samozřejmě, že to z toho byl velký průšvih, že komu to uteklo, kdo to uveřejnil a tak dále a tak dále. To znamená, to uniklo a já říkám díky Bohu za to, za ten zdroj, díky tomu, že to uniklo, tak je to venku. Tak je to vidět a už to nejsou jenom diskuze, že by to zase někdo na České televizi označoval za hoaxy a konspirace. Ne, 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 ne. Oni už to nemohli označit za konspirace, byl to oficiální dokument Ministerstva obrany Slovenské republiky. Takže oni už to nemohli na České televizi, na Kavčích, už to nemohli dementovat. Jinak by to dementovali, jinak by tvrdili, že to zase nějaký hoax. Takže vidíte, ty smlouvy existují, dámy a pánové. Řečnická otázka. Kolik takových smluv jako na Slovensku ta unikla? Kolik jich asi existuje? Kolik jich asi už je připravených? Navržený, přichystaný. Kolik jich asi může tak být ve chvíli, kdy místopředseda ODS, místopředseda druhé nejsilnější parlamentní strany,
vyzývá ve svém volebním vystoupení vybudování americké strategické letecké základny v Mošnově. Kolik takových smluv už asi je na obraně připraveno? Chápete? To jsou souvislosti. A my o tom pouze informujeme. My přinášíme informace o tom, co kde unikne, co se kde objeví, a někomu se to nelíbí. Chápete, tohle to se nedočtete u Babiše na serverech, nebo u Bakaly na serverech, nebo u někoho jiného. Chápete, tohle to se objevuje pouze na alternativě, na alternativních serverech, a proto jsou neustále předmětem útoku. Protože přinášíme informace, které normálně se k ním nikdo nedostane. A nebo když se k ním dostanou, není dovoleno v těch daných mainstreamových redakcích takové informace uveřejnit. Takže v tomto ohledu jsou procesy na Slovensku úplně stejné jako v České republice. Podívejte se. Na Slovensku je čekají volby parlament. A čemu tam došlo? Pár týdnů před volbami, před několika dny, je to dva dny zpátky, myslím, právě americká neziskovka OCCRP uveřejnila a poskytla slovenským médiím nahrávku předsedy Slovenské národní rady, to znamená druhého nejvyššího ústavního člověka na Slovensku, jeho nahrávku s paní Alenou Žužovou. Ta je momentálně mezi obviněnými v oné kauze vraždy novináře Jana Kuciaka. A on v roce 2016 s ní měl několik, respektive asi tři telefonické rozhovory, které jsou v té uniklé nahrávce uveřejněny. A je to nahrávka, která se týká nějakého osobního flirtu, nějakého setkání, o politice to není, ale pan Danko o tom hovořil před tím způsobem, že on s ní nikdy nekomunikoval. Tady ta nahrávka, kterou vlastně uvolnila americká neziskovka, ukazuje, že to není pravda. No a pan Danko tedy měl, myslím, dneska, nebo už to bylo včera, tiskovou konferenci, kde tedy se přiznal k tomu, že s touto osobou hovořil, ale v době, kdy s ní hovořil, že nevěděl a neznal její identitu, nevěděl, že to je dotyčná, to znamená Alena Žužová. Takové je vyjádření pana Danka. Lidé si můžou na to, nebo můžou si o tom myslet cokoliv o takovém vyjádření, to teď není předmětem našeho diskutování. Zkrátka nikdo nechce mít něco společného s osobou, která čelí obvinění z podílu nebo ze spolupodílnictví na vraždě dvou lidí. To je samozřejmé, to je pro politika tragédie. Ale o co jde? Jde o to, že ta informace, to znamená ty nahrávky, které podle informací získala slovenská prokuratura z mobilního telefonu Mariana Kočnera, to je ten hlavní vlastně člověk obviněný vlastně v celé té kauze okolo Kuciaka, tak že tam tyto nahrávky byly. Jak je možné, že tyto nahrávky z Kočnerova telefonu, které jsou součástí přísně utajovaného vyšetřování, jak to, že se dostaly do Spojených států? Jak to, že se dostaly do neziskovky OCCRP, která, a to je opravdu, to je neziskovka, která je doslova etalonem něčeho, čemu bychom říkali američtí neokoně, ale takovým způsobem propojená na všechny tady ty struktury, že z toho se úplně až tají dech. Tato americká neziskovka OCCRP totiž je sponzorovaná jak tedy organizací NET, tedy onou National Endowment for Democracy, to znamená tou největší, řekněme, neokonskou organizací, která stála za vybudováním islámského státu. Ona spolupracovala s Johnem McCainem, který zajistil v roce 2013 transformační proces tehdejší Free Syrian Army, nebo té osvobozenecké syrské armády,
která stála proti Bašáru Asadovi, tak právě John McCain za podpory a zařízení vlastně NEDU, této neziskovky, této organizace, zařídil transformaci do Islámského státu. Proto, když v roce 2015 přišla ruská vojska do Sýrie, tak o dva roky později, 2017, když probíhala ta operace v Idlíbu, tak tam došlo k zabití. Rusové tam vybombardovali velitelský bunkr ISILu. A v tom bunkru zařvalo na 20 amerických a izraelských vojenských poradců. Jak tedy Američanů, kteří byli důstojníky CIA, tak i důstojníky izraelského Mossadu. No, to byl ten skandál tehdy, který byl honem rychle ututlán, umlčen. A to bylo přímo v centru tehdejšího už velmi zmenšeného prostoru operace Islamského státu, přímo to centrum, kde vlastně oni se schovávali. To znamená, chápete, Rusové tam vybombardovali kompletně celý bunkr Američanů a Izraelců. A potom začaly dokonce takové jakoby ubíhat nebo unikat takové informace z ruských médií a spíš z ruské alternativy, že to sestřelení toho Iljušinu u Sýrie, to nešťastné sestřelení, že Vladimir Putin kvůli tomu nepoužil takové nějaké ostřejší výroky kvůli tomu, že jako přece Rusové vybombardovali kolik měsíců dříve ten bunkr s občany Izraele a Spojených států v Idlíbu. Ale to je samozřejmě spekulace, chápete? Nicméně každému je jasné, co to vlastně byl ISIL, to znamená organizace, kterou pomohl dohodnout tehdy na té osobní schůzce v Sýrii, to je ta fotka, která unikla z té schůzky John McCain s těmi předáky Free Syrian Army. Takže to je právě práce National Endowment for Democracy. To jsou oni. No, další organizace, která s OCCRP spolupracuje, je USAID, to znamená, nebo USAID, americká federální neziskovka pod křídly CIA, která je používaná jako přikrytí pro práce amerických tajných služeb v zemích třetího světa. Je známá, má dokonce zákazy v mnoha desítkách zemí světa jako takzvaný offshoot CIA, to znamená odbočka, pobočka, protože vědí, kde přijde neziskovka USA, tam prostě operuje CIA pod jejich krytím. No, další organizace, to už je přímo útvar amerického ministerstva zahraničí, je to US State Department Bureau Democracy, Human Rights and Labor, je to přímo oddělení útvar amerického ministerstva zahraničí, které sponzoruje OCCRP, tuhle neziskovku. No je tam samozřejmě Open Society Foundation, George Sereše, v tom článku na Aeronetu vidíte ty loga těch jednotlivých organizací, je tam britská vláda, dánská vláda zapojená, je tam Rockefellerův fond, to znamená, tohleto OCCRP je zkrátka neziskovka, která jede a pracuje jako úderná pěst amerických neokon. Přičemž pozor na toho George Sereše, ten Open Society Fond, se dívejte spíš jako na takovou jakoby štěnici v kožichu, protože on je globalčík, on je globalista a to samé bychom mohli říct i o některých těch dalších organizacích, jako například ta organizace, jako je Google News Initiative. Jo, to je přímo pod Googlem, to je organizace, která je politicko-ideologickým offshootem přímo společnosti Alphabet, která je majitelem Google. Ona jede politickou linii, to znamená, to je jedna z těch organizací globalistických. A všude, kde je Google, jede se globalizace. Ale oni často se účastní procesu amerických neokonů,
v jedné linii, v jedné řadě, protože mají společné, některé cíle jsou společné, některé, ne ty systémově ideologické, ale některé takzvané ty dílčí cíle sledované v jednotlivých zemích, kde působí americké neziskovky, jsou společné. No. A takováhle organizace zkrátka funguje způsobem, že ona sestavuje každý rok jakýsi žebříček nejvíce zkorumpovaných lidí na světě. Jo. A jenom tak pro zajímavost, za minulý rok 2019 se finalisty této jejich soutěže stali Donald Trump jako prezident, který teď čelí impeachmentu, dále jeho pobočník Rudy Giuliani, bývalý starosta New Yorku, pak je tam další osoba, která je z Republiky Kongo, to já teď nás to teď nebude zajímat, ale vidíte, že mezi finalisty americký prezident Rudy Giuliani za rok 2019, ale v minulých letech to vyhráli v roce 2014, nebo v uvozovkách to vyhráli, protože to je cena hanobná, nebo hanebná cena. To znamená cena největšího korupčníka za daný rok. V roce 2014 tato neziskovka to udělila Vladimíru Putinovi. V roce 2016 venezuelskému lidovému prezidentovi Nicolásu Madurovi. No a v roce 2017 to udělili Rodrigo Dutertemu na Filipínách. Jistě víte, že právě Rodrigo Duterte je člověk, který bojuje proti islamistům, proti drogám na ostrově. No a víte, kdo řídí drogy a prodeje drog? Na Filipínách je druhá největší tichomorská základna Spojených států hned po japonské Okinavě. No, jsou američtí vojáci, americká armáda. To, co CIA vypěstuje za pomoci svých, řekněme, partnerů v Afghánistánu, různá opiová pole, kde potom čeští vojáci a další hlídají opiová pole s makovými hlavicemi, tak to potom cestuje za pomoci CIA do různých zemí světa, kde se to prodává na černém trhu. A jedním z těch trhů jsou Filipíny. Filipíny jsou každý rok zapolovány opiem z Afghánistánu, kde pod kontrolou americké armády jsou, a hlavně CIA, jsou pěstovány obrovské tisíce a tisíce hektarů makových hlavic. No. A Duterte řekl stop, dost. No a proto je Duterte na nepřátelské listině Spojených států. Protože kazí obchody CIA, distribuce opia na Filipínách. No a tady ta OCCRP, tihle dopytkové, na něho útočí. To jsou pěkné svině, dámy a pánové. Si musíte uvědomit, že oni organizují státní převraty v jednotlivých zemích. Zorganizovali války v Sýrii, destabilizace Blízkého východu, destabilizace severní Afriky, arabské jaro. Všechno je jejich práce. Vraždy, války. Tohle to všechno dělají oni. A oni teď se snaží několik týdnů před volbami na Slovensku ovlivnit i výsledek slovenských voleb. Aby se k moci dostali liberálové v čele s Andrejem Kiskou, neziskovkářem a člověkem, který v podstatě podobně jako paní Čaputová bude jedna ruka s americkými bratry. A pochopitelně i s Izraelem. Jak už jsem říkal, je třeba to dávat dohromady. Spojené státy, Izrael je jedno a to též ve smyslu řízení procesů v Evropě. To je jedna skupina na jedné straně. Na straně druhé globalčiky. Brusel. Takže já bych to takhle uzavřel. Máme 21.13. Dáme si jednu přestávku s nějakou 6-7 minutovou písničkou a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš, Vít?
Dobře, dáme VK dvě písničky, kterými bude pokračovat, budeme pokračovat a překleneme pauzu, přestávku a potom dostanete prostor vy, milí posluchači, my se budeme snažit odbavit těch dotazů co nejvíce a VK určitě bude volit kratší formu těch odpovědí. Takže posloucháte Svobodný vysílač, naším průvodcem je pan VK, šéf redaktor alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Petrem Václavem ze studia Midgard. Přejeme vám příjemný večer, písničky jsou na cestě a po nich vaše telefonáty, hezký večer. Tak jsme dohráli a jsme tady opět zpátky, tedy s pravidelným pořadem u Klábosnice, a nebo co týden dal, co týden vzal, s panem VK a s Vítkem. No a já se ptám, Vítku, jestli už jste nachystaní, jestli jste u mikrofonu a jestli můžeme už zahájit telefonáty. Tak navzdory tomu, že si hrál od Olympiku, skončili jsme, jasná zpráva, tak doufejme, že to nebude náš případ a já jsem každopádně tady. Můžeme pokračovat a uvidíme, jestli je tady i VK. VK, jsi tu? No, můžeme pokračovat, můžeme. Naopak, super. Pánové, to vyburcovalo naše posluchače k absolutní špičce výkonu a už tady mám prostě smršť. Tak já vemu prvního volajícího, protože už ho máme na drátě. Dobrý večer, dovolal jste se do živého vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, to jsou tam váš pořád pravidelně celkem, snažím se. A tak když jsme u toho Brexitu, tak neuniklo už dřív, že pan Nigel Farage vypadá jako levoboček nějakého z těch královské linie. Je to možný. A když se podívá do dějin dál, tak určitě Stalin, Masaryk a další jsou ty samý levobočkové. Je to možný, jestli by toho pan VK určitě budeme mít větší informace. Děkujeme. No já děkuju, ale zrovna rodinné vztahy, já jsem u Nigel Farage nějak hluboce nestudoval. Jako není to vyloučené. Není to vyloučené. Co se týče levobočku, tak ano, Adolf Hitler. I když zase mluvit o levobočcích, ne úplně ve všech případech. Velmi oblíbení jsou u globalistů i sirotci. Ty jsou dokonce, bych řekl, ještě oblíbenější, anebo takový kádři, u kterých je nedohledatelné dětství. Jako třeba u Vladimira Putina nebo u Angely Merkel, u kterých je nejasný původ v dětství zhruba od těch doba před věkem 10 let zpátky. U Angely Merkel dokonce ještě 14 let zpátky. Znamená 14 a méně. Tam to u ní není jasné a u Vladimira Putina, to je ten poslední článek před asi týden starý, co jsem psal, tam to je pěkně naznačeno a zobrazeno prostě, jaké jsou tam velké otazníky. To znamená, ano, k moci se vždycky dostávají pozor. Buď urození, anebo vyvolení. A být urozený a vyvolený a můžeme to říct ještě lépe. K moci se dostávají buď urození, anebo zasvěcení. To je možná ještě daleko, daleko přesnější v tomhle rozlišování. A zasvěcenost je totiž tím hlavním klíčovým atributem mnoha dnešních světových politiků a jejich řízení a procesů řízení. O té urozenosti už je to daleko méně. Jo, zástupci, kteří pocházejí z řad přímých rodových linií nebo z rodových linií levobočků, přičemž je to jenom obrácená strana jednoho a téhož procesu řízení. To je jako teze a antiteze. V podstatě dalo by se to jako tak nazvat. Součástí nebo procesem nebo výsledkem potom je syntéza. Ale ano, je to zajímavá myšlenka, která zasluhuje nějaký rozbor. Ale já bych ani nehledal levobočství, nebo kdo je levoboček a kdo je zasvěcený a kdo je urozený, ale spíš bych to hledal podle rodové linie, kdo je takzvaně pod čepcem, anebo kdo je pod zástěr. Protože to je úplně to nejpřesnější rozlišování. To znamená čepce a zástěry. A to je na dlouhé povídání, respektive já jsem o tom psal v té nové knize. Myslím si hodně důkladně, věřím, že nejenom z té knihy, ale i vlastně z mých článků víte, že
Nedostane se k moci ten, kdo není pod čepcem nebo pod zástěrou. To je takové to moje oblíbené rčení, které bohužel tedy vychází z těch poznatků a zkušeností a z těch tlustých knih, které jsem přečetl, jsem došel k závěru, že to opravdu toto tvrzení tak funguje. Kdo není pod čepcem a kdo není pod zástěrou, nedostane se nikdy k procesu řízení. Pakliže se dostane, je zastřelen, je atentátníkem odstraněn nebo dostane nemoc, nebo zakopne, nebo omylem vypadne z hotelového okna, nebo omylem se utopí ve vlastní vaně, protože uklouzne a praští se do hlavy takovým nešťastným způsobem, že mu zůstane kudla v zádech a tak podobně. Takže v tomto ohledu je, myslím si, daleko lepší se dívat na různé původy, ne z té linie jakoby genetické, nebo řekněme o původu, původu rodinném původu, jako spíš o tom, jestli ta osoba má svůj etnický profil anebo profil svého zasvěci. To znamená, je-li tam čepec anebo je-li tam zástěra. Takže tedy zednářská zasvěcení. Takhle bych to tedy na to odpověděl úplně nejlépe, jak mohu, a dáme prostor další volající. Tak já jenom připomenu, že nám tady můžete volat sem do studia na telefonní číslo 774-139-044 a já vemu dalšího volajícího. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, to je Jirka. VK, mám taky dotaz, když vlastně mluvíš většině o těch různých zasvěceních, jak o těch dvou židovských, tak i o těch ilumináckých. Ty jsi někdy byl zasvěcený do nějakého takovéhle spolku, v případě, že ano, jakýho stupně si dosáhl. Díky. No, já děkuji za dotaz. A na tuto otázku samozřejmě odpovědět nemohu, protože to bych určoval nějaké stopy, nějaké směry a to opravdu z bezpečnostních důvodů nemohu. Takže této otázce se vyhnu. Její odpovědi, jo? Děkuji. Tak a počkáme, zda budeme mít další dotaz. Slyšel jsem během předchozího telefonátu už charakteristické pípání, že by dotaz mohl následovat. Ano, já jsem si vyřizoval s telefonujícím. Tak, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se vrátím zpátky k tomu, co bylo již diskutováno, to je Brexit. To je vystoupení Anglie z toho Evropské unie. To, co si myslím, je, že reakce Evropské unie bude jednoznačná ve smyslu utažení šroubů tak, aby nikdo nikdy více nemohl vystoupit, když tak samozřejmě za strašnou cenu. Ale Británie podle mě bude jednoznačně vystavovat tomu nějaký zrcadlo a předpokládám, že Británie bude nebo začne jednat s každou zemí v rámci nějakých vzájemných smluv a v rámci těchto jednání bude zcela jistě nastane i obhájení postojů, proč k tomu došlo a případná implementace těchto postojů a principů do takových smluv. A to samozřejmě v přímém rozporu s tím, co bude propagovat Evropská unie v rámci propagandy. Moje otázka na pana VK je jednoduchá. Lze dnes udělat nějakou analytickou predikci toho, jak se toto projeví, ať už v krátkodobé nebo dlouhodobém horizontu v postojích jednotlivých zemí? Děkuji, mějte se naschle. Naschle. Já děkuji za dotaz. Krátkodobé predikce nemají význam, o to se vůbec nezajímejte. Krátkodobé predikce, ty podléhají konceptuální procesům řízení. My se bavíme o těch takzvaně objektivních nebo globálně objektivních dlouhočasových procesech. Já jsem o tom hovořil dneska, mluvil jsem o tom. Británie se bude vyvíjet způsobem, jakým se rozhodne po Brexitu změnit své školství. Já nemám signály o tom, že by někdo chtěl procesy britského školství měnit. A znáte, jaké jsou procesy v britském školství? Islamizace britských škol. To je budoucnost Velké Británie. Britská islámská republika. To je dlouhodobý proces. A doufám, že chápete, proč se rozhodl nástupce trůnu, sice ne první v pořadí, ale jeden z nástupců trůnu, princ Harry,
odejít z královského čela, odcestovat i vlastně v rámci se svojí partnerkou odcestovali. Teď se pohybují, myslím, v Kanadě, že chtějí bydlet a tak dále, a tak dále. Úplně se trhli od královské rodiny. No, samozřejmě, protože ty procesy jsou jasné. Mladý Harry je národovec, několikrát byl spatřen v rasistické košili s tím hákovým křížem, tohleto. Má výchovu své matky, princezny Diany, která ho vedla vlastenectví, a on nesouhlasí s kroky, které probíhají nejenom ve Velké Británii, ale vlastně politika Westminsteru, která je hluboce prostoupená domem Rothschild, je vazalem domu Rothschild, britská královská rodina. On s tím nesouhlasí a proto došlo k tomu rozkolu uvnitř královské rodiny. To bude mít ještě zajímavé konotace v budoucnu, samozřejmě. No ale tohleto je zkrátka jenom důsledek těch procesů, které byly nastartovány v Británii. Je to důsledek a já už jsem slyšel názor, že Velká Británie bude pozřena nebo sežere jí vlastní historie, Commonwealth. Británie obsazovala ještě na vrcholu konce 19. století, to byla největší světová velmoc, měla kolonie po celém světě a teď ty kolonie jí sežerou a nahrnou se k ní domů. No a ono to není daleko od reality. Když se podíváte dneska, jak vypadá, ne britská ulice, ta, ano, geta, muslimové a tak dále, a tam se nedívejte, jak vypadají britské školy. Tam je to vidět. A z tohoto pohledu já nemám jako nějak velké očekávání o tom, co se stane v Velkou Británii, protože o tom je vlastně už rozhodnuto. Velká Británie má jedinou šanci dělat nebo udělat obchodní dohody. Tou první zemí, se kterou bude chtít udělat dohodu, nejsou Spojené státy, pokud se myslíte, že první zemí, se kterou bude chtít Boris Johnson dělat obchodní dohody, že jsou Spojené státy, to vůbec tak není. Je to, víte kdo, Čína. Co se stalo? Zaregistrovali jste, co se stalo včera? Navzdory Spojeným státům, navzdory urgování Donalda Trumpa, navzdory urgování Mikea Pompea, Velká Británie rozhodla, že umožní čínskému gigantovi Huawei budovat britské sítě 5G na svém území. Je to vábnička, je to podaná ruka Londýna směrem Číně, směrem k Pekingu k vytvoření obrovské obchodní smlouvy s globalčiky, s Čínou. Donald Trump to ještě nepochopil. Bohužel. Znovu další věc, kterou nepochopil. Samozřejmě, že není vyloučená dohoda i Londýna a Spojených států, ale ta nebude hrát primární roli. Pro Velkou Británii jako islamizovanou zemi je primární zemí, hlavní obchodní smlouvy je Čína. Proto najednou z ničeho nic po té obrovské vlně hysterií, na které se Británie ještě minulý rok podílela, víte, proti Huawei Británie byla na jedné lodi s Amerikou a najednou se to mění. Je to jasné, je Brexit a všichni si uvědomují, že obchodní dohoda bude důležitá a Čína bude tím hlavním partnerem. Od toho se budou odvíjet všechny další souvislosti. To znamená, bude to, pokud chcete nějakou predikci dlouhodobá predikce bude vycházet z toho, jak vyroste nový britský volič za 20 let a nemusíte říkat 20 let, můžete říkat už za 10 let. Ti, kteří jsou dnes v britském školství, je jim 10, tak až jim bude za 10 let 20 a půjdou po obám, tak budou volit globalizované struktury. A můžu vám říct, je úplně jedno, jestli budou volit globalizovanou strukturu ve smyslu návratu do Evropské unie, anebo globalizaci ve smyslu spolupráce s Čínou, protože bude to jedno a to tež. Protože Čína je tou hlavní velmocí, která převezme veškerou moc nad procesem globalizace. I když zase znova by tam byla taková ta koncovka za řekněme, těmito po tomto Brexitu a poté, co Čína opravdu obsadí tyto hlavní, řekněme, mocenské pozice,
které už drží na ekonomické linii a postupně je chce začít držet i na té vojenské linii, tak dojde k tomu, že se ukáže, a ono se to už ukazuje, že za všemi těmi čínskými bankami je kapitál sionistický bank. To znamená Domusion. To je západní sionistický kapitál, na kterém stojí celá čínská ekonomika. Na té politice, na této sionistické politice. Bankéři to vědí, ti, kteří dělají do financí, vědí, odkud pochází čínské v uvozovkách bohatství, kde se pere takzvaný industriální růst, kde se odehrávají všechny zisky, kde se točí peníze. Jsou to všechno bankovní ústavy sionistického systému řízení. To znamená, nemůžete očekávat, že dům Rothschild, který má sídlo ve Velké Británii, by začal destruovat svůj vlastní plán na světové řízení. On prostě bude používat Velkou Británii, která bude v rámci tohoto procesu stále více islamizovaná, k posilování svého mocenského úchopu nad Velkou Británií na úkor královské rodiny. Jedná se o demontáž britské královské rodiny. Tento proces. Brexit. Viz odchod a demise následníka trůnu se svojí partnerkou. Odchod z Londýna pryč do Kanady. Takže běží to a sami dokážete určitě si potom postupně skládat jednotlivý obraz dohromady z jednotlivých informací, které už teď, ještě před vystoupením dvě nebo dvě a půl hodiny před vystoupením Brexitu, už přicházejí o tom, jakým způsobem bude Británie fungovat. Bylo to velké rozčarování pro Donalda Trumpa, že Huawei se bude účastnit výstavby mobilních sítí, i když jako v omezené míře. A tím zase vysílá Londýn signál do Spojených států, aby si Ameriku příliš zase úplně nerozčílili a nenaštvali. Takže aby takzvaně se vlk nažral, jako zůstala celá. Je to 35%, to znamená 35% podílu trhu bude moci mít Huawei na trhu ve Velké Británii. To znamená, aby to nebyla polovina, aby to bylo něco méně, ale chápete, to je začátek, to je to kolečko. Salámová metoda. 35% tedy teď a za dva roky to bude třeba 40% a tak dále. Postupně, jak se budou utahovat šrouby, jak bude Čína posilovat svůj vliv ve Velké Británii na úkor kolabující královské rodiny. No, takže dáme prostě dalšímu volající, aby se dostalo na všechny. Tak vítám vás konečně ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, posluchačka Jana. Já jsem volala nedávno kvůli neexistujícímu Vivaldimu a také kvůli Lence Procházkové čečenské fanince. Tak já jsem jenom chtěla přispět malým střípečkem na téma, kdo je Putin. Já mám hrozně ráda obrazy Hieronyma Boše. A když se vygooglíte ten kulatý obrázek s názvem Poutník a vezmete už jenom pro legraci to jméno Poutník Putin, tak tam je pán zubožený, který kráčí krajinou, podívejte se mu do tváře, myslím, že nebude problém pana Putina poznat. A je tam spoustu znamení, ten obraz je předspaný symboly. Kráčí krajinou, která je zpustošená po válce, na levé straně je nevěstinec rozklučený, dole se cpou prasata, sedm pahorků Říma, sedm prasat u koryta, to vypadají jako římská vlčice, ale jsou to prostě, je to Řím. U nohou mu sedí, nebo stojíte, souhvězdí malého psa, v pravé straně souhvězdí býka, pak je tam plutek, který není plot, ale horoskop, kdo umí astrologii, tak ať si to vykouká, co to je za datum. A pod kabátem má schovaného hypogryfa, znak Tartárie, na límci má tři knoflíčky, které uhýbají jako hvězdy na pásu Oriona.
a na nůši za ním se houpe mrtvá fretka, oblíbená to hypogryfová potrava. No a má tam připevněnou měchačku, matána měchačka, ten, kdo podle ved zamíchá vším a všechno změní. No a nejzajímavější je to, co má v ruce, to je klobouk. Na té čepici je zeměkoule a do ní zapíchnutá zemská osa, která je nakloněná víc, než je zdrávo. No a jenom ještě k tomu Bošovi, pardon. Paní Jano, teď rozsáhla analýzy, bohužel tady nemáme čas, tak my vás budeme muset, promiňte, ukončit, aby se dostalo opravdu na další posluchače, to je příliš dlouhé, my se omlouváme. Poslední větu, ano, povídejte. Český Krumlov, 12-letý Ježíš v chrámě Hieronymus Bosch, jako jediný exemplář, na kterém je namalován Jacques Attali, tak doporučuji vaší pozornosti. Děkuju, hezký večer, nashledanou. Tak Veka, máš k tomu něco, nebo půjdeme dál? To nebylo dotaz nebo otázka na mě, jo. To bylo spíš jako konstatování nějaké zajímavosti. Jo. Já bohužel neznám ten obraz, takže bohužel se k tomu nemůžu vyjádřit. Jo. Takže to, takhle, já bych chtěl požádat, aby se jednalo, nevím, jestli ta koncepce zůstává stejná, ale tohle to jako jsou v podstatě jako by měly být dotazy, jako jo, dotazy na mě. A pokud jsou to jenom jako nějaké informace, tak já potom nevím, jako jo, to možná by pro to měl být asi jiný pořad, jako jo, že by lidé volali své informace, co mají, nějaké zajímavosti, jo, to by bylo třeba na jiný pořad v rámci jiného pořadu, jo, já jsem potom tady jako zbytečný, jako jo. Ne, VK, ta koncepce je pořád stejná, lidé to bohužel nerozlišují a zase potom, když je utneme úplně hned na začátku, tak nám potom zase vynadají, že neuznáváme demokracie, svobodu a tyto atributy, takže on je to poměrně těžké nějakým způsobem ty lidi ukočírovat tak, abychom je příliš jaksi nevychovaně nebo neurvale neutli, ale zase abychom nechali mluvit zase nepříliš dlouho, pokud to opravdu ten dotaz není. Takže my poprosíme opravdu posluchače o dotazy a vezmeme dalšího posluchače. Petře, máme někoho? Ano, tak projevte svůj dotaz, máte slovo. Dobrý večer. Dobrý večer. Jinak jsem si představit tedy XY, pokud někomu jde jména. A všechny pozdravit, hlavně pana Veka, poděkovat za knihu, protože kniha jsem dostal k Vánocům a je krásná. Chci se jenom zeptat, samozřejmě dotaz nebude zase až tak dlouhý, ale chci se dostat k Mariánskému sloupu, který taky hejbe teď politickou vlastně tady situací. Ale ještě navázat na to, co se tady říkalo, že nejsou kádři nebo kádry. Já si myslím, že právě o tom se právě jedná. Takže si myslím, že právě ty nosatí v těch zvinářských ložích právě potřebují, aby ten člověk nebyl prostě nějak zvlášť moudrej. Vezmeme si i toho pána slavního, o kterém jsme dneska mluvili, tak ten, když se podíváte na jeho životopis, že jo, maturita až někdy pomalu v dospělosti, potom psaní nějakých her pro šutníků, potom nechci někoho soudit samozřejmě a tak dále, ale potom, když se takovému člověku ukáže, nebo zasvětí se, ukáže se mu svět prostě velkých osobností, jako Rolling Stones a tyhle. Můžu, prosím, otázku, tak máme Mariánský sloup a fakt vás musím urychlit. K tomu sloupu, a to zase měl na starosti další takovýhle expert, taky si myslím, že to nebyl kádr, to měl ještě jenom dvě třídy, ten Franta Seller. A chci se zeptat právě, jestli to právě ten Mariánský sloup neleží na, jak právě se píše i v té knize, obecně na takovým, protože každý má tělo má nějaký energetický body, země má energetický body, všechno to živí, ale nemyslím si, že by třeba byla to nějaká temný záření vycházející pod zemí tomu Maharalu. A navíc Maharal jsem zjistil, že což to je hrozně zajímavé, je zkrátka hebrejštiny náš mistr Rabín Lev, jako když se to překladu do příštiny, tak to znamená Maharal. A chci se tady, jestli nevyužíval jenom tyhle ty vyvíraleniny, ty obrovské energie, tady co jsou na Praze právě k té černé magii. A právě tím, že tam někdo postavil ten obrovský sloup, tak to je jako když dáte na Wi-Fi
antenku, tak se to prostě zvětší a je to vidět a hodně by se někoho zajímalo, tak, že tam prostě takový je. Rozumíme, rozumíme otázce, rozumíme otázce, děkujeme. Hezký večer, poslouchejte odpověď. Prosím, milí posluchači, jste opravdu moc dlouzí, my se omlouváme, ale opravdu máme málo času a na opravdu dlouhé, rozsáhlé a mnoho větvé dotazy. Fakt není čas, zkuste prosím krátit, protože zase jiní lidé nám potom nadávají, že necháváme vypovídávat některé jiné, ale zase ty, které utneme, tak zase nám nadávají, že je utínáme. Prostě nevyhovíte nikdy všem, tak prosíme, vyjděte nám také vstříc, zkuste ty dotazy nějakým způsobem komprimovat do kratšího formátu. Děkujeme, VK, povídej. No, to je právě hodně těžká otázka. Já ji budu muset maximálně zkrátit, aby se dostalo na všechny lidi, protože mi tady chodí e-maily, že proč se tam vykecáváte. Já jsem vám chtěl zavolat, už vám volat nebudu, nedá se dovolat. Opravdu se omlouváme, já tady, a já to ani nemám pod kontrolou telefony, takže já budu velice rychleji. Co se týče Mariánského sloupu, já jsem zaregistroval, že pražští radní konečně po dlouhé době, když to několikrát zamítli, tak to teď myslím, minulý týden to bylo, že konečně to odsouhlasili, až ten Mariánský sloup se na Staroměstské náměstí vrátí. Já k tomu musím říct jednu věc. Je důležité, velmi důležité, jestli ten sloup bude znovu vysvěcený, jestli bude umístěný na to původní místo a jestli bude vysvěcený a jestli tady bude mít ze strany církve onen původní svatý vysvěcený status. A jestli síla toho sloupu zůstane stejná, jakože asi nezůstane stejná, protože to bude nějaká replika, předpokládám, nebude to ten původní stržený sloup, protože ten byl nasáklý krví obránců Prahy při 30-leté válce, když Švédové se snažili dobít Prahu. Po jejich odtažení a vlastně jim se to nepodařilo, oni potom odtáhli, tak na počest ubránění byl tenhle ten sloup na Staroměstském náměstí postaven a byl nasátý vlastně krví de facto obránců. Měl obrovskou v okultní rovině, prosím, v okultní rovině systému řízení měl obrovskou moc, byl ještě vysvěcený. Replika nemůže mít takovou obrovskou okultní moc. To je replika. To znamená, bude to samozřejmě, bude mít nějakou sílu, ale ta moc už nebude taková. To je důležité. A tady bychom museli vysvětlovat, proč. Proč některé předměty mají obrovskou okultní moc, proč do sebe buď nasávají energii ze svého okolí, anebo vydávají energii. To znamená, buď pohlcují, nebo vydávají energii. Ty, které vydávají energii, jsou aktivní zářiče, ty, které pohlcují, jsou pasivní zářiče, když by se správně mělo říkat pasivní pohlcovač, ale říkal jsem mu zářič pasivní, to znamená v obráceném postavení, to znamená nasává do sebe energii. A tohleto právě bylo využíváno ve starém Egyptě, tohleto bylo využíváno ve starých civilizacích k procesům řízení, k přenosům energií, úplně jiným technologickým záležitostem, než je dnes. A právě k té věci pan řekl správně. Ano, ale prosím vás, to je kalech. Ten oficiální překlad Maharal, tedy náš pan rabín Lévy Maharal, je kalech na gojimy, protože to je z jidiš. To je důležité. A já opravdu musím to velice zkrátit, protože by se to dostalo na všechny lidi, na jejich dotazy. Je něco, co se nedá přeložit z hebrejštiny nebo z jidiš do českého jazyka nebo do západních jazyků. A to je něco, co jsou zkrácené frazeické výrazy s několika významovým polohovým rozměrem. Takhle. Je to nepřeložitelné do západních jazyků. Ten Maharal vyjadřuje sílu, energetickou sílu, která je stělesněná člověkem. To znamená, jako kdybyste řekli, že nejbližším příměrem by bylo říct, já jsem nastoupil do elektriky a jel jsem do práce.
To je v češtině nejbližší příměr tomuto výrazu. Ta elektrika, tím se nemyslí, že jedete po elektrickém proudu, ale jedete v zařízení, které používá elektřinu a říká se tomu elektrika, jedete po kolejích s ním do práce. Tohle mahrál je to samé. To znamená, je to energie, ale vztažená k nějakému objektu nebo k osobě, konkrétně k rabinu Lévovi, který byl, no, zase, no, nemáme teď čas, je to v té knize, to by bylo, zase by to lidé pochopili v té obecné rovině, ne v té úplně nejhlubší, na to není čas, ale je to stělesnění oné energie, temné energie Herešovu. Jo, mahrál. Takhle doufám, že to vysvětluju srozumitelně. Takže musíme dát prostor dalšímu volajícímu, protože vlastně lidi by křičeli, no, tak jestli máme někoho. Máme a já jenom chci říci, že psala Judita, že nás všechny zdraví a že čte knihu Humanix Machina, že je perfektní a že za ty knihy, protože čeká ještě další, moc a moc VK děkuje. Tak, dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, Jula Wenberger. Já bych měl takový dotaz spíš jako věštecký, ale prostě v tom dneska zase, co zazněly ty informace, tak mě by tak jako mě napadlo, co vlastně my, když to řeknu vlastenci, národovci nebo prostě lidé, kteří nám záleží na Čechách, Moravě a Slezsku, co bychom teď měli nějak začít dělat, aby jsme vůbec se zachránili, protože pokud se budeme spolehat nebo žít v tom, co je, no tak my to neustojíme ani 10 let, jako třeba ty Britové 20. Tak co teď by bylo asi tak pro nás nejlepší začít konat, aby jsme zachránili národ vlast? Tak děkujeme za otázku. Hezký večer. No, já děkuji za dotaz. Já už jsem na to odpovídal několikrát. Neexistují žádná krátká zkratkovitá řešení. Jediným řešením je řízení na první prioritě. Vychování nového národa. To znamená těch potomků, kteří budou za 20 let řídit naši zemi, naši vlast, tak aby z nich byla taková společnost, která povede zemi k národnímu ukotvení a nikoliv ke globalizaci. Proto jsem říkal v souvislosti s Británií, že tam už je hotovo islamizovaná republika. Proto řízení na první prioritě je to nejdůležitější. A záchrana národa je možná, no samozřejmě na více prioritách, můžeme říct si na všech šesti, ale kdybych to přehnal, kdybych to úplně přehnal, tak buď je možné zachránit národ tedy na té první prioritě, to znamená, že vychováme své děti, nenecháme školství, aby vychovalo naše děti a ti, kteří vyrostou za 20 let, povedou k tomu národ, k čemu jsme ty děti vychovali, to znamená, to je to dlouhodobé řízení, a nebo řízení na opačné straně, no a to je řízení na šesté priority. No a to už si lidstvo velmi mnohokrát vyzkoušelo s hrozivými tragickými důsledky. Povstání, převraty, státní převraty, revoluce, to znamená války uvnitř národů, to znamená převzetí moci a tak dále, znamená vždycky na úkor nějaké společnosti, která to nechce, protože není o těchto hodnotách přesvědčená. Chápete? To znamená jenom za cenu likvidací, za cenu násilí, za cenu něčeho, že víte, že něco je správné, ale prosazujete to lidem, kteří o tom nejsou přesvědčeni. To je to, co používají Spojené státy. Řízení na šesté prioritě, takzvaný velký klacek. Řízení velkým klackem. To znamená, my máme největší armádu, vy budete přijímat naší demokracii, která podle nás je ta nejlepší, a když nebudete poslouchat, tak vás vybombardujeme. A tím dochází potom k procesům, že všechny národy Američany nenávidí. To znamená, jejich moc Spojených států upadá, protože se rozhodli pro prosazování cílů na šesté prioritě. Válečné, mocenské, silové. Pokud nechceme dopadnout stejně, aby nás jako národ nenáviděli, nebo aby byly vnitřní rozbroje a rozpory v národě, musíme se především orientovat na první prioritu řízení, to znamená na výchovu budoucí generace. A to bude trvat. To není otázka jednoho dne ani jednoho roku.
Halo, halo, slyšíme se? Ale VK neslyším. Halo, VK, slyšíme se? Já jsem dokončil. Tak, můžete položit otázku, je to vaše. Dobrý večer. Dobrý večer, všechny zdravím. Já budu se snažit být stručný. Poslední jste hovořil o Jaroslavu Hudkovi. Já jsem někde v nějakém jeho rozhovoru pro nějakou soukromou televizi slyšel, že když se vrátil do Prahy po listopadu 89, že neměl ani na cestu, že mu musel to zaplatit kamarád. Chtěl jsem se zeptat, jak vlastně Jaroslav Hudka, jestli nevíte, jak tam žil, jestli vůbec pracoval nebo něco podobného. Říká se, že snad žil ze sociálních dávek a já myslím, že on jako asi nic neumí, aby mohl pracovat a že zkrátka je to takový upakánek. Jestli byste měl možnost mi něco říct o tom, jak se vlastně Hudka v té emigraci v tom Holandsku a později v Německu živil. Děkuji. No, já děkuji za dotaz, ale já jsem v emigraci s panem Hudkou v Holandsku nebyl, takže nevím, čím se živil, kam chodil do práce, nebo jestli byl na dávkách. To je otázka, která spíš bude mířit na jeho případné spolu kamarády nebo spolu emigranty v tom Holandsku a nevím, jestli tam měl nějaké krajany, kteří by mohli něco vypovědět, a nebo ještě jedna možnost obrátit se přímo na pana Hudku a zeptat se ho na rovinu, jak to tady, z čeho vlastně fungoval. Já nevím, jestli napsal nějakou autobiografii, ani nevím, Vítku, nevím. Co jsme měli ten článek, tak ten vlastně čerpal z těch podkladů, které jsme dostali od nějakého anonymního zdroje, takže ten článek se vyjadřoval k faktografickým vlastně údajům uveřejněných vlastně nebo okopírovaných svodek STB, ale tohle to jsou jako věci soukromého charakteru a ty tam nejsou uvedeny v těch svodkách, tam není uvedeno. Takže opravdu nevím, netuším, nevím, kde bral peníze nebo nebral, to jako by mě třeba mohlo zajímat, ale fakt to nevím. Asi tvořil hodnoty. Tak jste ve vysílání, položte další dotaz. Dobrý večer, chlapi, tady nejlepší nakonec z Valmezu MPík. Já bych měl jenom takovou malou výhradu k panu VK a jeho hodnocení našich europoslanců. Já jsem nevolil ani Blažka, ani toho druhého, protože se mi vůbec nelíbili, ale líbí se mi čím dál víc. A mám takový pocit, že pan VK je proti němu stejně zaujatý, protože oni ty vlaječky skutečně ze svých stolečků neuklízejí, oni si je tam nechávají. Ale Dita Charanzová z Hnutí ANO, kterou jste mimochodem propagovali i na vašem slavném SVCS, dělal tam výtečný rozhovor, tak tato skvělá, nevím, jak to říct slušně, z Hnutí ANO, tak ta jim zakazuje a přikazuje, ať uklízí vlaječky. Takže jenom takhle na závěr. Mějte se pěkně zvlášť. Já bych chtěl jenom upřesnit informaci, že to je bohapustá lež. A omlouvám se za ten expresivní výraz, ale jedná se o lež, protože s Ditou Charanzovou jsme žádný rozhovor na Svobodném vysílači ani neměli, ani jsme ji nepropagovali. Takže to je jenom uvedený věcí na provuníru. Nevím, kde jste tu informaci získal, ale je to prostě lež, kterou si dovoluji vyvrátit hned na tomto místě, protože je to nesmysl. Tak VK, co máš k tomu? No, já jsem jako šokován. Od koho to se pochází tady ty dezinformace, že se dělal s Ditou Charanzovou rozhovor? Co to má znamenat? Myslím, že ta by ani nešla, i kdyby jsme jí zvali, tak by ani nešla. Mě by to zajímalo, kdo tady ty lži vyrábí. To je zase asi jedno nejmenované rádio, nebo zase někdo jiný, já fakt nevím. Ne, prosím vás, tomu to asi nebudu vyjadřovat. Co se týče vlaječek, jo, k těm se ještě vyjádřím. Prosím vás, já jsem si nevšiml, že by zmínění dva poslanci udělali nějaký happening, že by se o tom psalo v médiích, že by vyzvali ostatní europoslance, aby podali například návrh v plénu, aby se to projednávalo, aby třeba dali vědět novinářům a svolali nějakou tiskovku, aby svolali nějaký happening, aby skutečně ukázali, že ty vlaječky tam budou. A pozor, když se podíváte na ty stolečky těch europoslanců, tam není vidět. Pokud ty vlaječky mají na pracovní desce, tak nejsou vidět od řečniště. Jo?
Podívejte se, jak jsou ty lavice zkonstruované. Tam je přední lišta, rantl vepředu, tam je to hlasovací, takový ten rantl zvýšený, a pod tím dole je pracovní deska. A oni, když chtějí tu vlaječku, aby byla vidět, tak ji dají nahoru na ten rantl toho stolu. Jo, to se tam podívejte na těch fotkách, na ten rantl. No když tu vlaječku mají na stole dole, jo, dole, na té pracovní desce, tak není vidět z řečniště. Jo, takže já nevím, ať, podívejte se, úplně nejjednodušší to je, podívejte se na záběry a na záznamy evropské, nebo na server Evropské unie, na záznamy z jednání pléna, plenárního zasedání EU. Jsou tam transkripty jednotlivých řečníků textové, ale vedle nich je i ikonka pro video záznam v českém překladu. Máte tam nahoře vlastně státy zobrazené, si to kliknete, CS, a načte se stránka v češtině a můžete si kliknout u jednotlivých bodů rozprav na video. A tam jsou právě ty rozprostřihy na ty stoly do toho pléna. Vidíte, jestli tam někde jsou vlajky. Nejsou tam nikde. To znamená, v okamžiku, kdy tam někdo postaví tu vlajku a je vidět na tom rantlu, tak zkrátka začne řev, začne křik. No, takže se na to sami podívejte, ale já myslím, že to je zbytečné na to reagovat, protože jestliže někdo tvrdí, že prostě, že si Vítku udělá rozhovor s europoslankyní hnutí ANO, s paní Ditou Charanzovou na Svobodném vysílači, tak to já k tomu nemám slovo. Prostě. Zase prostě nějakcí provokatéři. Takže já bych to asi ukončil. Nikoho už asi nemáme. Petře, máme někoho? Měli jsme zpětnou reakci, ale už je 10 pryč, takže musíme končit. No, dobře, já jenom chci připomenout, VK, promiň, že tě přerušuju. Chci jenom připomenout, že respektive požádat a poprosit, abyste mě buď poslal dotyčný, který volal, odkaz, kde jsem dělal s Ditou Charanzovou rozhovor, anebo odkaz, kde jsme Svobodný vysílač prý chválili anebo podporovali Ditu Charanzovou. Pošlete nám odkaz, jinak příště očekáváme vaší omluvu, že se k tomu postavíte jako chlap, zavoláte nám ve 3 hodině a omluvíte se Svobodnému vysílači, že jste opravdu vytvořil naprostou lež, protože my jsme Ditu Charanzovou ani nepropagovali na Svobodném vysílači, ani jsme s ní netočili žádný rozhovor. Takže očekávám buď odkaz, konkrétní odkaz, žádné keci, konkrétní odkaz, anebo omluvu příští pořad v tomto čase od 21 hodin v pátek. Takže to by bylo všechno, já jenom se rozloučím, já už když mám to slovo, tak to uchopím. Já se s vámi loučím, milí posluchači, děkujeme vám za přízeň, za to, že jste nám volali, že nás podporujete a že nás budete poslouchat i příští pátek od 19 hodin. Já vás jenom v rychlosti pozvu na příští týden od středy od 19 hodin, kdy přivítáme Daniela Hůlku. Daniela Hůlku, budeme se povídat o muzikálech, o opeře, ale i o jeho názorech na současné politické i nepolitické dění. Já myslím, že je to velmi inspirativní, na jeho názory jsou velmi zajímavé, takže zůstaňte s námi, vysíláme pro vás 24 hodin denně a příští pátek se opět budeme těšit s VK naslyšenou. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. VK, předávám ti ještě slova. Petře, taky moc děkuju. No já ti děkuju, Vítku, i tobě, Petře, za dnešní vysílání, za moderování, za veškerou spolupráci, no a nebudu to prodlužovat, jak už jste slyšeli, uslyšíme se příští týden po 19. hodině, přineseme opět aktuální témata z domova i ze světa. Do té doby vám přeji krásný víkend, úspěšný pracovní týden, no a pro současnou chvíli krásnou dobrou noc. Tak děkuji pánové oběma, že jste byli skvěle nachystaní, že jste přinesli velkou porci informací, jak tobě VK, tak Vítku, skvělý pořad, díky moc. Děkuji tedy za všechny posluchače, ale také děkuji všem posluchačům, kteří volali se zajímavými dotazy, náměty. No a připomínám jenom tomu posluchači, který volal MP, který, aby nezapomněl vyhovět Vítkovi, a to buď tou omluvou, anebo tím odkazem, jak ho Vítek vyzval. Protože jak jinak než čestné a férové jednání vůči všem, je to, na čem to můžeme stavět. No a teď, vážení milí, vás jenom pozvu zítra od 17 hodin tady opět ze studia Midgard bude závěrečná část našeho dlouhého seriálu s Ester, takže nezapomeňte v 17 hodin si nás naladit a jinak vám přeji krásnou, dobrou, ale hlavně sytou a dostatečnou dobrou noc.